Dámy a pánové, vítejte u 78. breakdownu. Tým Pereira slaví sladké vítězství, ale k tomu se všemu dostaneme. O víkendu z toho stalo zase poměrně hodně, takže toho bude dost. Začneme od komentů, ale po dlouhé době točíme přes den. Nemuseli jsme stávat, nemusíme být dlouho vzhůru. Pravé poledne. Tak, máme kávičku, takže pojďme na to, začneme od komentů. William. Souhlasím s Pavlem ohledně výkonu večera pro Gábora. To bylo úplně mimo, ale chce to zkazilo dojem z celého turnaje. Výkon večera měl jít k Lengálovi, případně ke Gonžalovi a ne k efedrinem nastřeleným Gáborovi. Asi no. Se dá souhlasit a ještě bylo, že se nějak řešilo, že Lengál neposkočí v žebříčku, ne? I když porazil Ryšavýho. No, že se nezapočítávají vlastně výsledky z fabriku do žebříčku oktagonu. A nebo přitom... z výsledky asi jakýchkoliv takovýhle zpřátelených turnajů. Což je logický, ale zase jako máš tam vlas? Ale prohra se ti tak či tak jako propíše, že jako no. Asi to nebude tak, že by jako Ryšavý propad žebříčkem. No. A přitom Legiersky s Ryšavým je... měl být neoficiální eliminátor, ne? Titulový. No, jakoby, ale tak je to takový jako... Ale Lengál chodí stejnou váhu. Ne, chodí 6-6. Nižší právě, no, že jako, tam tak. Je to stejně takový zamotanější kolem toho. Ano, a každopádně super rok, 9 výher. Dva lokty z otočky za měsíc. No a v prosinci jde o ten titul v Lucerně ještě. A že jako bez ohledu na žebříček prostě v oktagonu si teď může dostat nějaký atraktivní soupeře, protože prostě jako ukázal, že tam ty kvality jsou, takže na tom žebříčku až nezáleží. Honza M, pravidelná dodávka emocí. Pak je tady hodně komentářů na téma Pereira, ale k tomu se dostaneme, myslím, že si přijdete na svý. Máme to tam přes Hero Hero, ať je kartičkář radím a těším se na výhru Izzyho. Mm-hmm. Pavel, to mi nevychází. Byli jsme blízko. To mi nevychází. Vaklav 4, 129 kaček, děkujem. Hashtag tým Pereira. Us. Kulturně založený člověk. Trochu mi připomíná v boji Jiřinu, Platan, až teď cvakne Izzyho a bude přemýšlet, co dál, může to dát s Jirkou, to by mohlo být zajímavé. Jinak děkuji za pravidelnou dodávku emocí, hned se přitom líp pracuje, těším se video, až bude chudák Pavel dostávat. My se na to taky moc těšíme. Je vás hodně, který se těší. A to, že Jiří porazí brutálně Glovera a Pereirovi to nebude líbit, to je dost pravděpodobný. S tím, že Pereira, by to mělo, Pereira byl i ve vyšší váze šampion Glory a myslím si, že teď váží podobně jako Jiří. No. Dlouhý komentář, ale vidím tady, že je otázka. Zbyněk Kocian se ptá, a jestli si pamatujeme Lukáše Hodíka. Ve svých dobách vyzýval Grznára jak na zápas, tak na měření sil v silových disciplínách. To vůbec netuším. Vůbec mi to nic neříká. Ale myslím si, že celkově jako ty lidi, co vyzývali Grznára, už si to rozmysleli. Tady někdo píše hashtag tým Remíza a zároveň se William ptá, jestli něco nevíme o Davidu Zavadovi. Proč nezápasil ve Frankfurtu a kdy ho uvidíme a co Magda Šormová, tak to asi víme. Víme? Tak ty spíš ne, pan trenér. No, Magda teďko vede tréninky ze mě u nás v aréně. SKS? SKS aréně a tak nějak je v pohodě. Ty jsem přivez kvůli Pavlovi tyhle rukavice, protože jsme se dohodli, že spotky budou v rukavicích, ale přiznám se, že jsem měl v ruce 14 svoje tréninkový a pak jsem vzal tyhle ty desítky radši. No. Výborně. Ježiši. A teda Magda nějaký zápas výhledově, netušíme? Nemyslím si úplně. Mm-hmm. Nemyslím si. Jasný. A David Zavada, víme? Ten se rozhodl tak nějak jako napůl ukončit kariéru a možná, že se představí nakonec v tom Mnichově, ale... Zatím nejsou. Nevím, je to jako... nějaký kolem toho zamotanější a taky nemám nějaký info, jenom jako, že ten konec kariéry nebyl tak jako vážný, jak to původně vypadalo a teď možná tak on se ho snaží nějak namotivovat, ale taky nevím, ani kdo ho vyzýval, teď Popek, myslím, že ho vyzýval, Popek, ne? Tak nevím, jestli třeba dají do toho Mnichova, těžko říct. Pro Německu by to byl určitě dobrý zápas, určitě. Ale jde o to asi, jak je na tom ten David Zavada. Já bych teď mohl být zlej a číst všechny ty tým Adesanya komentáře, ale přečtu. Milana Čeňka, upřímnou soustrast žebrům pana Bartoše. Díky. Makal jsi na kóru? Co mám už? Na dekoru. Já jsem se narodil s kórem, ho to připraveným, takže os. I was born ready. Matahar 50. Gratuluji týmu Pereira, děkujem, buďte na Pavla hodní, nebudem. Jinak mohl by Radim dát do placu ze svého street rekordu historku o nějakého výhře?
Díky za skvělý podcast Team Easy Forever. To jsem podcast sedmletýho kluka, ty vole. No. Ty vole, moh, no. To, když, poč. Když to bylo jako zajímavá, taková jako hodně jako, když to přeženu, huligan zbytka, ty vole, protože já jsem odjel na, jakoby na studijní pobyt do Anglie, když mi bylo 16, no 17, něco takového, 16, 17. A byl jsem takový jako hodně party týpek, ty vole. Hejsek. A pro tu školu vlastně jsem tam, že jsem bydlel v Torquay na pobřeží, tak jsem vlastně zorganizoval party na pláži. No a bylo už, já nevím, prostě 9 večer a najednou tam naběhli ty místní angláni, ty vole, mladý, ty vole, a najednou se to tam začalo prostě mlátit, ty vole. Já úplně ožralej, ty vole. Nevěděl jsem, která bě. Prej už bylo 9 večer. Pokročila noc. No, tak my jsme začínali někdy ve 4, ve 3, ty vole. Takže, no, takže to. Takže už byl na káry. Takže já už jsem byl jako v pokročilém stavu a najednou mi přilítla rána, ty vole, spadnul jsem na zem, ty vole, tak jako co se děje, ty vole, najednou vstanu a přede mnou týpek jako pojď, jako takhle dělal, tam poskakoval a mohlo mu být 15 třeba, jako, že byl určitě mladší než já. No a najednou jsem dostal druhou, ty vole. Tak já najednou jsem... Čekám, když to zlomí. No já se napřahuju a prostě jak mu jí dávám já, tyhle, tak najednou mi jí dal i on a spadli jsme oba dva na zem a on už nevstal. Double KO. Tak počkej, jak to je výhra i prohra, ne? Proč? Nebo... No, postavil se první. Já jsem se postavil, se první, on, jako, on se nepostavil. Jako v Rokim, jo, sorry. Odpočítanej, no, ty vole. Tak super, okay. Ty vole. Že jako po jedný ráně, až jako samotný jsem byl překvapenej, jo. Já myslím, že tak nech se napřehoval, že trefil někoho jinýho. A toho vypadlo. Právě, že od nás, jakoby já jsem byl úplně skoro mimo to dění a pak to tam odsral jako jeden týpek, taky Čech, že jsme tam byli dohromady tři Češi a toho jednoho si zavleklo pět Anglánů přímo na tu pláž, na ten písek a tam ho ukopali, ale normálně jakože fakt druhý okay. Den, když přišel do té školy, tak... Jak jako přišel do školy? No přišel, no. Přijel na vozejíčku, ne, ty vole. A normálně ten byl, jak když ho pobodali včely, jak když strčil hlavu do úlu, ty vole, jakože... A za dva dny odletěl jako do České republiky. A ty jsi říkal, že jsi studoval v Anglii s tím mladým Fanánkem, ne? No, ten tam byl s náma také. Ale myslím si, že oni, protože tam byla jako ta partička tady těch mladších z Prahy, tak ty tam přijeli buď potom, nebo předtím, nebo nějak v průběhu. A nevím, jestli vůbec byli tady na té party, jako na té pláže. No. To bylo takový... Měli jsme štěstí, že v tom našem týmu té školy, tak jsme tam měli dva chuligány z Borussia Dortmund, tyhle, a ty byly postavou jak americký ty fotbalisti a jenom vlastně ty malý Anglány tam jako takhle zahazovali de facto, tyhle, takže... Spíš jsem měl štěstí, že ještě neměli nožíky, jak dneska, ty vole, všichni. No, to určitě. To bylo horší. A tak... Tak Anglie má jako kulturu těch street fightů poměrně dlouhou. Jako byl jsem překvapený tím, co se stalo. Ještě jak jsem byl ožralý, že jsem fakt nevěděl, která by je. Možná ten alkohol mi pomohl přežít ty tři rány. Opilý mistr, takže opilý mistr, a pak jednou jsem to rozhodl. Tak děkujeme Mataharovi, že zradím a vytáhl to nejlepší. Tak to je moje taková vítězná historka. Libový. Pak už bych musel sahat ještě do mladších let. Takže školka. To jsem strčil bráchu. Ne, to zase ne, ale... Tak zase příště. Václav by chtěl vidět Overeema v zápase proti Tyronu Spongovi. První zápas je 12 let starý a byl na body. Shodneme se. Jo, proč ne? Filip Letenský, zdar kluci, zaznamenali jste aktivity Zdeňka Pernici ohledně jeho cesty do Ruska? Nezaznamenali? No nějak jsme to řešili a nikdo nic nevíme. Akorát vím, že teda z Pernice zvaný Gauny dělá ty redneck fighty, ty bernakly a sám se v tom... A 3. prosince bude mít zápas v bernaklu v té nejslavnější organizaci vlastně v Anglii. No. Respekt. Zdar chlapi, 3. kolo TKO bude tak akorát Pavel po těch sportcích. Pereira je čisté zlo. Byli jsme blízko. Byli. Není konec, dokud není konec. Tady někdo fasuje, doufám, že to natáčíte. Dobrý. Podle mě byla to reklamní nějaký slogan, než byl Rambo 4., 5., 6. díl, nevím. Není konec, dokud to opravdu neskončilo. Jo.
Team Izzy další díl budou tři členi dodávky hodně smutní. Je. Yeah. Jako fakt je tady toho hodně o těch sportcích a horko těžko se hledá něco jiného. Pavel je v Zenu. Jsem připraven na vše. Yes. To bude super, tým. Petr Fiedler, zdravím zabijáci, mám dotaz mimo MMA. Zajímalo by mě, jestli čtete a pokud ano, na jakou knihu byste doporučili, která vám něco skutečně dala. Díky. Co ty tvoje angličtina? No. Ne, já jsem dřív čet hodně, teď teda jako málo, sice u postele furt mám knížku položenou nějakou, ale... V angličtině. Ale ne. Na ní koukne a usne, víš. V angličtině jsem čet, asi 2-3 knížky od autora, ale který mám oblíbenýho, ale Kinga Kunce čtu nejvíc, to jsou takový prostě, já jsem takový jako, že já nerad objevu další věci, když vím, že se mi nějaký autor líbí, tak čtu jako všechno od něj, až pak když se to vyčerpám, tak jdu někam dál, no, takže jsem v tom takový jako hrozně omezený. Já jsem čet většinou, když už jsem čet, tak ty knížky jako s pokračováním, jako Harry Potter, Pán prstenů. Harry Potter jsem taky čet, protože jsem byl menší. No. To tam jsem skončil do ohnivé poháru a pak už jsem koukal na filmy, to bylo úspornější. Mě hodně bavil Švejk, ten má 2 filmy a knížky jsou 4 a někdy jako už v půlce druhé knihy končí to filmové dění a pak se tam toho rozvíjí hodně, pak jdou na východní frontu, takže jdou do Ruska, je to tu zábavný a hodně vtipných slov jsem z toho naučíš. To mě hodně bavilo. Za mě knížky od Foresta Griffina, God Fight a When Shit Hits the Fan. V češtině asi nejsou, ale je to dokonalé. To mě nevadí, já to zvládnu v angličtině. A když jsi řekl Foresta, jak jsem četl Gumpa, jedničku i dvojku, a to je taky super. Tam v té knížce jsou samý souvětí bez čárek a že to je fakt jako kdyby to říkal ten pologramotnej. A je tam hrozně moc věcí, které nebyly sfilmované, že třeba byl ve vesmíru, byl na ostrově s kanibalama, byl profesionální wrestler, jednou chtěl udělat sáskový podvod, že byl jako underdog, měl prohrát a on, ne, tak já ho porazím, hned potom vezmu tágo a zdrháme, ale dostal hrozně přes hubu, protože ten druhý byl fakt lepší a fakt hodně věcí zase nevešlo do filmu, takže dost zábavný. A když jsme jenom řešili Harry Pottera, Pána prstenů, tak kdyby někdo chtěl něco podobného, tak Temná věž od Kinga je takový jako sága asi 8-9. Je to sfilmované? Je, ale to je 9 knih do jednoho filmu, je hrozná sračka, ale... Já jenom, že mi to něco říká. Bohužel, no. Ale oni to pro mě plánovali, jako, že by byl film, seriál, film, seriál, film, že by to byl jako zajímavý koncept, ale prostě udělali z toho jeden film a je to hrozně, ale knížky jsou výborný, prostě propracovaný svět zase, říkám, na styl jako Harry Potter, Pána prstenů. Znáte někdo toho Zaklínače, toho původního, Polského? Tak. My jsme to řešili teď vlastně spolu, že teď jsou tam různý rasy a tedy v tom seriálu a Sapkovský jako nebyl úplně, co se týče jako, rasový otázky, otevřenej. To Tolkien, že jo, vlastně no, jasně, v tom prstenu moci. Že? No a teď Zaklínač, no to je jedno, už to je na jiný povídání, jak posrali Zaklínače zase. Tom pro 4. Pan Novák má držení slova, jak Barcelona míče. Já jsem nepochopil, jestli to je jako pozitivní nebo negativní. To je vysoký číslo, že hodně držím slovo. Tak čteš komentáře, takže... Předseda Carlose V. Moly, jestli chcete větší zhlédnutí, jak pozvěte do dodávky Ricku Fane, v mé komunitě se pohybuje už delší dobu. Forky. Taky kdybychom chtěli snížit IQ, tak bychom ji mohli pozvat. No, ty vole, tady jsou ostrý věci. Rozhovor tady u vládě byl výborný. NY Real, Bartoš je a bude močka. Bartoš je frajer. To bych ještě poprosil rozvidět, že tam bylo něco, že jsem se změnil, začal být falešnej nebo něco, tak bych poprosil určitě tady někdo z mýho blízkého. Doby, co se změnil. Z mýho blízkého kruhu, tak bych jsi poprosil. Jsi byl ženská, to. Co? Ne, asi. nějak to rozvíjí, prosím ještě. A tady ještě Tom Pro, ale nechť pan Radim nepoužívá slova jako Nemezis, protože nezná jejich význam, tak tvoje problémy bych chtěl mít, fakt. Ale zrovna Nemezis no a Pereiru sedí, tak já nevím, v čem je problém v tomto případě. Hlavně to jako, to je přenesený, ne? Že prostě... Tak používá se to přenesený. Používá se to jako prostě... Tak mi to přijde jako ready. Tady to prostě jako sedí. A po tom posledním zápase ještě víc, takže... Pak tady táta Pan Muanga psal dlouhý vyjádření k tomu bodování tajského zápasu, tak se to tak přečte, to jsou to 3 odstavce, ale dává to smysl a vrhá to špatný světlo na Savase spíš, protože jako Joška měl vyhrát určitě. Na konci zmiňuje, že by se rád zúčastnil našeho natáčení, jaký chvíli tady budou, což by bylo fajn, takže pokud se někdy ukážou u nás v republice nebo na Slovensku, tak se pokusíme spojit a něco natočit. A říkal tam o Aplíkovi, že je to podle něj nejznalejší člověk v Evropě, co se týče tajských pravidel asi, no, a tajského stylu boje. Tak ještě projedu tady od těch nejnovějších, protože tady jsem někoho minule zazdil. Jo, a ten si kvůli tomu zaplatil. Ten právě. A teď to vypadá, kdybych to četl jenom kvůli tomu, že nám dal Kilčo, takže Jimmy, děkujeme za Kilčo.
A já jsem teď řekl, že si nejsme podobní podle hlasu, což byla první třetina té zprávy. A on se ptal, ještě dodal, že chápe, že zadarmo ani kuře nehrabe, tak teda znovu. Každopádně dotazy mám dva. Jak se dá vůbec dostat na nějakou tu sledovačku? Už mě nebaví koukat na fajty, lomeno bizáry sám doma. Tak až bude vyhlášena, tak většinou lidi, který jako neznáme, protože svý známý si pozveme bez toho, ale ty neznámí musí napsat akorát e-mail. A motivační dopis. Motivační dopis, ale víme, že to je jenom jako pro takové naše zabavení a je velká šance, že když napíšeš mail, tak budeš pozvaný. No. Takže nevím, kdy bude příští, asi na Jirku nejpozději, ale... Asi se nabízí, jakože... Je to zábavný formát. Nejpozději, to už je za 3 týdny. No ne, jakože dřív tam asi není nic takového, co by jako stálo za tohle sto, nebo by to bylo dobrý čas a ten Jirka se nabízí nejvíc asi, no. Takže 10. v sobotu se dá počítat s nějakou sledovačkou. Pak teda ještě Jimmy říká, že dřív poslouchal konkurenční světový MMA podcast a přešel na nás a jeho druhá otázka je, jak je to s Pavlou Kladivovou, že trénuje x let, ale měla málo zápasů, tak ona měla jít teď v tom Brně, jenže byla po antibiotikách, tak si řekla, že není úplně ve formě a měla by teď být zápas od tituláku v RFáčku. S tím, že ona dlouho nemohla najít ten první profi zápas, chtěla chodit i amatéry, ale nebyla soupeřka. Bylo tam asi 20 zrušených zápasů v řadě, ať už jako z její strany nebo ze strany soupeřky. A teď se to rozjelo, měla ten první zápas s Elinou Tauber na RFáčku, druhý proti kanadský soupeřce, to byla za mořem a teď už má 2-0 a to je asi zápas od tituláku RFA. Takže by měla být v té Praze na kartě RFAčka? Když všechno klapne. Good. No, tak asi můžeme přejít na to, co se stalo. Yes. Začneme s RFA. RFA. V Prievidzi, RFA no, 6. Takže první byl ten Todd proti Adrianu Bartlovej. Tam to skončilo ten spodek. Já si nevybavu ty první zápasy. No, to jsme teprve začínali, my jsme neviděli ten první zápas, ani pořádně celý. Já jsem celý. Letoču měl na tom YouTube, už jsem byl za váma. My jsme právě přijížděli teprve. Rozhodl to nějaký úder pravačkou na spodek. Tuším, že ve třetím kole. Nekoukáš na shorties, na výsledky, doufám. No, ne. Dobrý. Tak jo, tak dopřipravíme a dejte nám vteřinku. To je to zpřeházení na tom teplotě, že zlatý shorties prostě, ne? Přesně. Zase ty shorty. Kdyby jsi jim vydal toho Humburgera, co jsem včera psal tebe, tak jsem tam dal všechny výsledky, že? To je překvápko. Tohle ta frustrace se brzo projeví. Jo, v Radimově už to vaří, ten nabíjí ten spodek prostě takovým způsobem. Promítne se to. Mě to. Co ty výsledky? Že ho vyhypovali na nevydaných článkách, tyva, abych měl jako zlost na tebe. To jsem našel záminku, no. Tak co bylo další? Co dáme? RFáčko, karta. Tam byla. Já jsem začal koukat až později. Ale tak já dám RFáčko, startovku. Dobrý, já už to mám. No jak dobrý? Dobrý, co prostě. Co bylo druhý? Druhý byl ten Horínek Voros. Uh-huh. To jsem tam s váma ještě nebyl, tak musíš potáhat. No to my jsme tam taky nebyli, že? Jo, takhle. No. Tak pojďme dál. Kdo vyhrál? Horínek v TKO v prvním kole. Pak tam byl ještě ten Lukáš Antal, který porazil Dominika Sýveka v real fightu jo, na body. Potom už jsme viděli vlastně už mám nějaký poznámečky. Takže v rohu Tobiaše Le byl jeho brácha Tomáš Lesy, zároveň David Kareta a jako sekuriťák tam byl Zuzák, který měl zkrácený vlasy a vypadal fakt drsně a všichni se tam s ním plácali víc než s fighterama. No tak Lesy, nebo ten Le, měl debit, šel do prvního profi zápasu, v prvním kole tam trefil to koleno, do kterého se mu soupeř hrozně sehnul, měl ho nahulenýho. Takhle on tam trefil těch úderů, nebo před tím kolenem trefil nějaký dva údery. To byl amatérský v tom Babylonu zápas. Hele, měl 0-0 určitě, ne? Nebo, my jsme se bavili, že byl v Polsku v tom Babylonu, a to nebyl amatérský zápas, ne? A nešel postoj třeba? To nevím. Nicméně mě hodně bavilo, jak Lesy místo, jako aby celou dobu všechno vnímal, radil bráchovi do jeho těžkého zápasu, tak on to celou dobu natáčel. Jsem si říkal, tak dobrý, jak natáčí nástup, ale on pak i v tom rohu kole točil. Takže v tom Babylonu to byl profesionální zápas. No Lesy ho pohltili.
No právě, no, sítě. Už jako je v pozici, kdy si nemůže dovolit nenatáčet. No. Jinak výsledky už jsou na ptaplo. Influence. No, tam je to a po výhře teda Tobiaše Lé, tak mu byl nabídnut proporcer. Viď? To nás hodně bavilo, tam je Dominik Toporcer a Kotek si začal hrát na matchmakera, což mu pak Boris ne úplně vyčinil, ale jako pozastavil se nad tím, že tam domluvil Toporcera a hodně se zakoktal a vypadlo z něj proporcer, takže dystoporční. No. Kotek se vybral slabší turnaj teď. Ten moment byl takový to, no, že se tam domluvil zápas a úplně to nedopadlo, ale Toporcer je domluvený na Prahu, tak nevím, jestli Tobias stihne, vlastně to je za nějaký, 17. možná na měsíc vlastně. Měsíc, no. 17. 12. Takže po týden po Jirkovi. No. Tak uvidíme, jak se domluví. Pak byl už ten Jakubík? Yep. To byla vražda. No. Klevec versus Jakubík, který měl to zápas původně v MMA, ale... Ten backkick, jak Hudák říkal, že má nabodováno, Jakubík. To bylo ono, no, jo. Ale skrze váhu se to dalo na real fight, což asi Jakubíkovi úplně jako nehrálo do těch karet a bylo to vidět. A... Jakubík měl ten zápas, myslím, že s Bariosem, no s nějakým Brazilcem o zápas dřív a to se vracel po 5 letech, předtím měl poslední match s tím, GC. S tím Baretem, s kterým měl jít původně Brichta. No. Jo, takže předtím měl zápas někdy 2-16, ještě s tím Lebduškou v GCF-ku. Pak na dlouhou pauzu a teď má 2 prohry po tom návratu s tím, že dostal jeden úplně čistý backkick, takže se do toho naklonil, přišlo mu to na čelo, to je ta otočka, jak letí přímo a byl asi hodně no, nahulenej a právě před 3. kolem mu Hudák řekl, že by měli mít nabodováno, i když ty 2 kola hrozně projel a už jako byl potřeba finish, tak u toho jsme se divili a skončilo to na body, na body, to bylo, na body. A Jakubíka vyzývá teď Mavar z nějakého důvodu. Což je úplně mimo, ale úplně. Trošku jiná fáze kariéry, ještě každej, vole. No jasně, nedává úplně sysla. No. Na jiný vlně, ty vole, tam je dobrá louže. Další pak Amerika byl. Amerika na druhé straně. Kamil Minda s Radovanem Kulou. To je můj oblíbený zápasník Minda, ty vole, on hodí frajera, je nahoře v mountu a vyfluše se víc než ten dole. Takže jako tam to bylo o přežití, vždycky dával ty kladívka, tak jako z posledních sil a mezi kolama mu řekli, ať chytí arm triangle místo úderů a to je taková submise jako pro ty, co jsou tvarovaný jako skříň. Yep. Takže jako kratší ruce a je to úplně ideálně, že vyhrá ve druhém kole na druhá kola submise, no. Arm triangle a ten jeho soupeř působil hodně maličky. Já jsem říkal, že sice je vychrtlej, ale bude o dost vyšší a Pavel říkal, že by musel mít 3 metry, aby vážili stejně, ale s tou jeho muskulaturou, takže tam to možná... No on byl vyšší, že jo? No jo, ale neměl 3 metry. No, s tou výškou tě někdo taky v komentech vyčítal, že jsi úplně mimo. Já jsem to nečetl, no, protože on jako... Ale to hlavně já jsem furt mluvil k Chandlerovi, že jo? A ten si to tam přebral v tom komentáři, jakože mluvím o tom, že jo? O gejčím. Ale tak přece i z toho vlastně z té debaty vyplývá, že mluvím o tom, kdo jako přiskakuje s tím úderem o Chandlerovi. Já ti chci jenom nabudit, aby jsi byl nasraný a Pavla. Nebude těžký. Čím víc zloby v tobě bude, tím líp. Jdeme na Kadáše, co? Mm-hmm. No. Nemrtvej. Do 3. kola, ale jenom. Jako, asi bych chtěl vidět vyjádření rozhodčího. Kody na nesmrtelnost měl. No. Jako, koukalo se mi na to blbě. Můžu říct, že prostě jako Kadáš, ale je to válečník. Vlastně v první řadě teda řekneme, co se stalo. Bylo tam několik počítání, kdy jako fakt se sesunul a bylo to na okamžitý odmávání. Řekli jsme si, jak už je po všem. A on se vždycky nějak sebral, tak napětí a vždycky šel znova. Takže jako na jednu stranu toho rozhodčího chápu, že mu dal všechny šance, že věděl, že to válečník. Jenom nejhorší je, že on tam neměl takový ten nepřítomný pohled. Mm. Jako, takže ten rozhodčí si řekl, to můžu pustit dál, ale asi jako každý, kdo to viděl. A on se tak... jako v úzovkách nepomohl tím, že tam pak i vracel, že jo? Někdy v tom druhém kole jako nakoupil, ale pak vlastně vracel zpátky, takže jako pokračoval. Ale mě prostě v hlavě běželo Drákula, jak prostě dostal ty 2 úplně jako zbytečný káčka. A říkal jsem si, nakonec to nedopadlo tak jako špatně, jak jsem se bál, protože... A jako skončilo tam... to potom high kicku, ne? Ve 3. kole. Jo, to, byl hejky, to, nebo, to už se sadovalo u toho potom upletivo. Ale že jako nebyl úplně kompletně vyplay, aspoň, že prostě už to bylo, jako, že řekli, že dost, ale přišlo mi třeba, jak dostal tu kopačku prostě někde jako k tomu spánku a jako vrával tam na zemi. Jako fanouškovi bojových sportů se mi na to nekoukalo dobře, protože jsem čekal, že tam přiletí něco, jako nějaká vražda prostě. On hodněkrát tam zkoušel rozhodčí, jestli je v pohodě a Kadaš jako takticky se šel opřít o pletivo, aby necouval, že, protože nevydržel na místě. Takže tam to bylo fakt...
jako všechna čest jako ke Kadášovi, ale jako přijde mi, že zbytečně se mu jako ubralo několik let života tímhle s tím, když jako i ten jako roh možná si mohl stopnout, ve druhém kole říct, tak dneska to nevyjde, ale ručník. Jako tam nakoupil tak moc a byli tam, já nevím, kolik tam bylo knockdownů, 4-5? Já nevím, no zase jako když víš, tam ten byl asi čtvrtý, ten jak to ukončili, no. Tady ten člověk jako je válečník, házet mu tam prostě jako ručník. Jo, ne, to já rozumím. Ještě tady jako u toho, že ten Jakub Kadáš byl taky v Tajsku, že jo? Ano. Takže jako prostě taky ten tajský... To se nedělá, no. No, v rohu Igora Daniš je další takový... Ne, to týpek, jako úplně chápu, že to neodmávali, spíš jako bych čekal u toho rozhodčího, ale říkám, zase jako Kadáš jako fakt vracel, snažil se, takže to jako bylo těžký, ale... Jo, vlastně furt něco jako dělal a v těch postojovkách je to trošku jiný, než to MMA, kde prostě po tom jednom knockdownu to často může skončit, v tom postoji máš prostě tu šanci na ten restart. Jo, určitě. Říkám, jako já jsem se právě bál nějakého jako úplně hrozného vypínáku, který naštěstí nepřišel, takže jako nakonec v pořádku, ale jako smrdilo to tam, když prostě tam jako přišlo několik za sebou, tak říkám, teď tam přijde něco fakt a bude zlé a naštěstí. A jako mezi druhým a třetím kolem, když se ho tam Daniš asi čtyřikrát zeptal, jestli ho vnímá vůbec. Tak, tam, tak nereagoval. No. Nicméně Teo Mikalič, teda pecka výkon. Jo, a to rozhodně, konečně má jako výkon, při kterém se zviditelnil, že on šel i s tím Brichtou pěkně, porazil Čehovskýho, že v malých rukavicích tohle byl jeho druhý zápas v malých. A teď bylo fakt vidět, jaký má kvality. No. Jo. V atraktivním zápase to předvedl a snad tady bude bojovat víc a víc. Ano. Další zápas, Jalověr versus Pumr. Nejrychlejší zápas karty. Počkej, tohle necháme Pavlovi, protože to je jeho oblíbený zápas. První kolo submise, ne, výborná jako motivační řeč nakonec, ale jako zápas úplně mimo. To prostě, všechna čest, ale jako Lukášo, že tam vlez, je tam vlez někým jako Jalověr, ale jako ten výkonnostní rozdíl tam byl jako propastnej a jestli takovýhle zápas má vůbec. Jako, hele, já tomu rozumím, ale byl jako Jalověr je prospekt, který se má budovat a Lukáš prostě je hobík, relativně ještě furt se dá říct. A teď jsme řešili, že měl Pumr lepší rekord, ne? Ale 1-1 a Jalověr 1-2, tak co je? Ale celkově to prostě, nevím, no, jako Montaňák Pumr next. Že Jalověrovi se asi těžko schání soupeř a všechno, takže jako když se ozval Lukáš, tak asi jako na to kejvalo, ale... Skončilo to na Amerikánu ze sajdu, tyhle. Ta chvíle zápasy jako... Nepohlídal nevím, si to moc, kluk. Jako hele, říkám všechno, že tam vlez, to rozhodně, ale jako nevím, jestli jako zrovna takovýhle zápasy. No, hlavně si tam nic neviděl, že jo, jako to byl prostě mismatch, který skončil hned, takže... Bohužel. Co dál? Nuska versus Gürtler. To byl dobrý zápas. Dobrá bitva, ale ať už najdou fotku Nusky, kde nemá monokl. To je právě stylový. Ale oni to tady tu fotku používají na každý turnej, kde on jako je to, takže... Ale zápas, jako bych řekl, jako pořádná štípaná. Jo, doručili kluci. Rozhodně. Další byl Minár versus Glasgow. Ještě k tomu Matějovi má mít zápas ještě s Lubošem Lesákem na začátku prosince. Na ve stejný den, co dej Jirka s Gloverem. To je to MG. Jo. 10.12. Což slibuje Riadnu. Mastenicu. Někdy v Pardubicích, ne? Jo. Takže to doporučuji sledovat, protože Matěj super a nastupoval na, protože byl v francouzský cizinecký legii, tak nastupoval na legionářskou píseň nějakou a to je jako to je štýlo. To je dobrý. Kolik mu je? Bo něco mladší než já. Nebo než mi teda tak nějak krom Honzy. Že právě vypadá mladě, že bych určitě do něj neřekl, jako že byl v cizinecký ligy. Něco tam má slouží, no. OK, jdeme dál. Ten Minár Glasgow, bitva jakoby těžkých vah, i když Minár se musel prej hodně dojídat a dopíjet, aby vůbec jako splnil ten spodní limit těžký váhy. A samozřejmě se čekalo, že to bude na zem, že Minár je elitní zemář. Černý pás. Nakonec to nebyla submise, ale bylo to TKO, kde se dostal do pozice a vlastně nějak kladiva tam jeli a bomby a ukončilo se to. A potom vyzval Monstra. Potom vyzval Monstra a Monstra ještě někoho? Fajkyho, vole. Vyzval ho, že jo? Já jsem myslel, že tam bylo ještě v 7-7. No, jako z těžký váhy, že 7-7, no. Okay. A on je střední váha, on není jako těžká. To není, no. Takže bys jako schodil. A hlavně oni k tomu jako zapomněli udělat promo, protože ten Glasgow vyzýval toho Minára celou dobu. Jako, takže on si to s ním chtěl vyřídit a bylo mu jedno, v jaký váze, tak proto šel jako tady ty podmínky a teď se chce vrátit zase do té nižší váhy ten Minár. Logicky. A Glasgow teda ten přední nebo zadní hák, který tam házel, to,
byly hrozný šlupy. No, jako. Dím si, že jsi nezlomil ruku, protože ta pozice byla taková všemožná, ale byly to kopyta jak svině. Potom Vojčák versus Grigore. Bubčouk. Jak to říkal Ilio Vicecký, co tam říkal Štefan, pověstná technika, tak vrazil mu je tam do ksichtu. Pojišťovákovi. A hotovo, no. Pojišťovák, no. Ilio tam pak jako říkal, že to je jeho tradiční technika, že tím trápí na tréninku, takže... Ale musí to tam zavřít, ne? Jo, musí tak... to zavřít na olejníka, vole, a pak, určitě, pak kozičky ale... až, no. Ale bylo to hezký. A Vojčák? No, je vidět, že Vojčák má jako obrovskou sílu. A Vojčák říkal hlavně, že už má rozjednaný KSVčko, že měl možná to na tom turnaji no, to ten už, den. To měl už několikrát, protože původně ho nabízeli s tím Černochem Ugonohem, podle mě, jak šel nakonec. To je zakarpatská Rus, víš? Už Horod. A je to Černoch. Už Horod. Ugonoch měl jít s nějakým tím wrestlerem, taky s nějakým nebo něco, nebo jak to bylo? Ty víš, KSV, mi pomož, ty vole, nečím na mě. Jožua? Ne, Jožua to ne, ale, to je, ale vím, že se to řešilo. Máslo bojev. Že už jako Vojčáka řešili dřív KSV a teďkon zase měl být vlastně, jako že se domlouvalo, ale šel na RFA kvůli dobrým vztahům a tak dále, ale je tam otevřená cesta KSV, protože RFA se dnes KSV komunikuje a pokud podle mě KSV tady bude teda příští rok, tak se nabízí, že by tam Vojčák mohl být, což zase nějaký další stupínek v kariéře. Ani to nehledejte jedno. Já jsem chtěl jenom za koho vlastně to, protože on šel dvakrát s tím Samojčukem a... Jaký Karagašvili, není? No ne, Ugonoch. Já jsem hledal jenom s kým on šel jako místo toho, že jsem si nemohl vzpomenout jako na jméno toho soupeře. A Samojčuk teď prohrál. No, takže Vojčák byl výhra. Byl na tiketu, červený. Byl ve fantazi. A, a velká budoucnost před ním. A další první hlavní předzápas. Vladimír Idrány versus Čabatot. Real fight. První hlavní zápas, ne? To jsem řekl, první hlavní předzápas, tak jsem to úplně zkomolil. Ale... Idrány asi jako frajer, že v tolika letech vzal takovýhleho soupeře na poslední chvíli. Tot měl 14-0. No. Předtím měl jít s nějakým Francouzem, který se zranil, takže předved kontrolovaný výkon asi. Pohlídal si to a zaslouženě zvítězil na body. No. A pak na tiskovce byl na sebe nějak nasranej, že nedokázal udržet soustředění. A že to hned rubal. No. Ale atmosféra asi. Tak to tě pohltí. Pak tam děkoval tomu tátovi, který přijel asi ty bojový sporty, tak byl to asi taky emotivní pro něj, si myslím hodně, tak bylo těžší. Zápas doma po letech, přestože má stovky zápasů, tak stejně tohle je special asi. No. Těší se soustředit úplně asi, ale do tátu doví to tězního konce a nezmartil. Výhra. A už tě držel první porážku. Tak. Tejtovi. A hlavní zápas Humburger versus Dětělinka. Řekneme o tom fanouškovi. To jsou interní debility, to vůbec bych nerozmazal. Dobře. No tak, Dětel nastoupil po pauze. No. Nastoupil dobře, vlastně tam po tom jednom take, vyrovnaný začátek vlastně v postoji, pak Humburger to chtěl přenést na zem, jenomže Dětělinka to tam dobře přetočil a dostal se mu dozad. Nicméně se na vlastně jak chytil to škrcení, tak se u toho vyflusal. jsem nevěděl, jak to pokračuj. Vyždímal, tak to šlo se do druhého kola, tam už vlastně Humburger ukázal dominanci. Začet holoket. A Dětělinku ukončil. No. A přijde mi, že Humburger je čím dál tím vyspělejší, že jako není to tak dlouho, co měl první zápasy. A určitě lepší a v tom 5-0 teďkon, 4? 5-0 a myslím si, že profesionálně zápasí, že první zápas měl... Na tom prvním RFAčku? Že ne, na GCF-ku, ne? Ne, na Masters na Kladně. Ano. Jasný. Mm. Jo, a on pak vlastně porazil toho Brunslíka? Nebo? Je to možný. Na GCF-ku, jak jsi říkal, tak podle mě toho tam seknul. A hrozně se zlepšilo ty poslední dva zápasy v tom KSVčku, je teď s Dětelinkou toho posunulo hodně. No jo, Brunslík byl jeho druhý zápas na GCF 64. No.
No, viděli jsme v jeho podání prošlapování a la Jones, nebo to je pravda, no, že se toho nebál vůbec. Nevídá tohle ty techniky, tak to docela jako mu tam šlo a ukázal jako houževnatost při tom škrcení, no, že tam Milan říkal, že už jako si byl skoro jistý, že to má, že tam přesně nechal spoustu síly. A pak jsme viděli odložení rukavic. Dominik to přežil a otočil to a přesně, Milan potom sundal rukavice, byl to takový zvláštní moment, jako dali do toho středu, dělal se rozhovor s Dominikem jako s vítězem, to je jasný, ale v těchto případech samozřejmě, se, pokud není nějaký tvrdý káčko, nebo tam není Joe Rogan, který dělá rozhovory kdykoliv, ale to je jedno, tak se dělá rozhovor samozřejmě s tím člověkem, což neproběhlo. Dominik pak vlastně ty rukavice ještě bral a nosil zpátky Milanovi. Já mám pocit, že mu je vlastně přinesl dřív, než byla šance udělat ten rozhovor, že to bylo takový právě zamotaný. Bylo to celý zamotaný, potom se to řešilo samozřejmě na tiskovce, že příval emocí, samozřejmě, že Boris jako chce Milana udržet, protože samozřejmě, že je to nějaká, jako, nějaký jméno, na kterém chtějí hodně stavět, a nějaký konečný výsledek z toho je, že prostě Milan se, dá se říct, unáhlil, byl pod vlivem emocí a říká, že nekončí, ale že se k tomu nějak jako vyjádří v blízký době nějak víc, takže bude comeback. Takže možná dobře, že to jako neproběhlo nějak oficiálně, že se nerozloučil, protože by se zase vracel, takže takhle to byl taky jako silný moment, hele, prohrál, asi ho to jako v tu chvíli vzalo, ale ještě ho uvidíme, zpátky se dá říct, takže tak. Cool. Takže tak RFA, další turnaj toho 17., kde vlastně hlavní zápas, že už dávno oznámený Marpo Ilia, plus potvrdili Fabša, tuším, Toporcera, Mavara, Brože. Nebyla to nějaká holka nějaká? Hele, ne, nevím. Jenom ta Pavla mě napadá, ale to na plakátu asi nebyla. Tam jsme vždycky řešili, to probliklo na vteřinku a nestihli jsme. Bylo to hrozně rychlý, no. Ale asi se dozvíme v blízký době a RFA se teď dá trošku pauzu, alespoň měla tři turné během asi měsíce a půl, měsíc, nebo ani ne. Tak a tohle mi jako přišlo asi jako nejpoutavější gala zatím, no, bavilo mě to hodně. Mě nejvíc Brno, tohle to mělo hrozně, za mě tohle to mělo pomalej rozjezd. Spíš některý zápasy mi přišly takový až moc jasný, tady v tom tam to Brno bylo takový kompetitivnější. Jalověr, Pumer, tak... No tak jasně, ale tak to nepočítáme toto, ale... No ne, že to Brno prostě jak kvalitou, tak vyrovnaností, tak bylo určitě asi nejlepší zatím jako z turnaju RFA. Tak taky mě jako z toho bylo nejvíc. A byla tam jenom jedna hudební vstupka, kterou já jsem viděl. Viděl jsem úplně celou akci, ale... Myslím si, že se konečně poučili a dvě písničky, je to moc, ale jako takhle, když už, tak ano. Tohle s tou. Jo, jako, když už potřebuješ přesně, mě jako stejně, jako, já jsem jako moju reč měl hrozně rád, mě jako krvácí vždycky srdce, když vidím ty playbacky, ale chápu, že možná jako technicky to ani zase nejde, aby to bylo naživo, nevím, to už je otázka, ale mě to prostě vždycky úplně drásá, jako, že máš vystoupení a že jako tebe jako interpreta to baví tam přijít a otvírat pusu a nevím, mě, jako se playbacky mě přijdou vůbec jako bullshit a vždycky mi to prostě, jak tam to nesedí, mě to vždycky není úplně hrozně jako naser v tu chvíli, že prostě tam hraje ten podmas a oni tam obvíjají pusu, ani to prostě, jako víš, nevychází prostě, tak jako, a to mám jako můj reč rád, to zase jako to, ale bohužel, jako tímhle se mě fakt nezískají a moje petice za zákaz hudebních suvek na turnajích pokračuje. Jo, jakože tady tím si to jako trochu... Vlk se nažral, jako už takhle krátce. Takhle krátce, ano. Přesně. No. Ale furt tam za mě nemá zelenou. Vlastně tady ten interpret, což nevím, kdo to byl, vlastně, já se přiznám, že to zase já nevím, tak říkal, no, budeme rychle pryč, dáme si jenom písničku a ještě jednu teda uděláme, tak to bylo takový vlastně i učiním takový jako... Oni jsou zhandlovní, nevím, jestli to je někdy u Prividzi, možná jako jsou nějaký lokální, chápu, že se tam zařadí, že to třeba přitáhne někoho, já tomu rozumím, ale říkám prostě, já jako fanoušek jako MMA a i když jsem fanoušek mojí reči, tak prostě stejně to za mě to neprojde. Dobré, co tam máme dál? Začalo nám UFCčko nějaký pak. Jak dopadl ten Joshua? Vyhrál na body. Výborně. Ale byli, to chce asi, aby fanoušci viděli, kdo jste neviděli highlighty, tak se podívejte na Instagram KSV nebo na jejich stránky na Facebooku, tak padaly tam jako fakt super ukončení. Byla tam ta Peruvian necktie. Byl to Peruvianec nakonec? No. Měl si pravdu. Myslíš, že to dneska Pavel řekne? Bude muset. On se pak něco dozví ještě o designech. Ten Brian Hoy, jak jsme se o něm bavili z toho Street of the King, nebo Kings of the Streets. Street of the Kings. Kings of the Streets, tak ten tam inkasoval jako nepříjemný headkick. A ještě ho tam dobil ten soupeř na zemi, takže to bylo taky nepříjemný. Počkej, to bylo to nejhorší ukončení, jak jsme na to čuměli? Jak tam pak oni ještě tam byli dva ty... No tak povídej to další, protože tam byl ten hrozný granát. No tohle bylo to další. Aha. To první bylo, myslím, že ten
Valeriu Mirča s tím Graciánem s Šadinským, že jo? Že jo, já nevím právě. No, vždyť jsme se bavili, ne, o tom, že to byl ten, no, jasný, co inkasoval, tak to byl ten, ještě se mě ptal, jestli to byl ten, co šel s Širokým v tom Bernaklu, že jo? Jsem se neptal, kamaráde, to ptal, mě plete, je s panem Trbuškem, já vůbec nevím, s kým šel Široký v Bernaklu. Každopádně já najdu Homolákovi ty finiše, stáli za to. No, pak tam bylo kontroverzní ukončení u zápasu Pavel Pavlak Tom Breeze, kde vlastně Tom Breeze dostal... Tak o tomhle teď ráda mluvil. Klidně povídej. Kde dostal Tom Breeze vlastně zátylek, po kterým se jako složil a byl asi očividně i mimo. A nakonec to nebyla diskvalifikace, normálně ten výsledek uznali pro Pavla Pavlaka a ten si teda připsal vítězství a je asi blízko titulové šance ve střední váze KSV. Pak Adrian Bartošinský suverénně porazil toho Kristiana Kažubovského a ten asi bude příští, nebo respektive tam je uvolněný titul, že jo, ve Veltru, jak odešel Soldič, tak si myslím, že Bartošinský a ještě s někým půjdou o titul. No a v hlavním zápase si poradil Parna s Zrajevským a získal prozatímní titul lehký váhy KSV, takže až se uzdraví Marian Žukovský, tak s ním půjde o právoplatný titul lehký váhy KSV. A ještě jsem chtěl, podívejte se na Cage Warriors, co tam padalo za ukončení. Výborný turnaj, který jsme neviděli. Ale když jsem se kouknul zpětně jako... To už by bylo takový to přehlcení, kdy koukáme na všechno a vlastně si nic neužijeme. No jasně, ale říkám, jako jestli něco se kouknout zpětně na Fight Passu, že, na Cage Warriors, tak tohle. Ale to hezky navazovalo RFA k tomu KSV, tak jako na jedný obrazovce v pozadí a pak vlastně skončil RFA, KSV a začalo UFC, takže to hezky šlo. Zase noční směna. No, jdem na UFC. UFC tentokrát bylo vydařený. Já jsem avizoval, když si tam šlo fíka, pak jsem byl vyfrešený, že jsem neviděl Mrmena Termena, vole, a tu Molly McCann. A už začneme hlasit toho Pavla, nebo ještě počkáme? Hele, počkáme. Dobře. Bude takových příležitostí a musíme ho držet v té nejistotě furt. A on to pak přijde. On to přijde. Jsem úplně napjatý. Já bych chtěl říct, že už mám uložený tréninkový videa, jak Honzi, tak radím, že trénovali ty spotky na základě mých instrukcí, aby byly jako takový, jaký mají být. Šťavnatý. Vyrvem tak do srdce, to ti udělám v ostudu, vole. Jestli to bylo na základě tvojí instrukcí, ale... Do SKS nikdo nezavítá. Ale začneme od začátku. Tak se začíná nejlíp. První zápas byl Ulberg, který byl první ze zástupců City Kickboxing, jeden ze čtyř, šel tam teda Ulberg, Riddle, Hooker a pak Adesanya. No a Ulberg vyhrál už asi po dvou minutách, sestřel soupeře a pak tam dal ten pěkný zvedák na zemi a nebylo o čem, takže to byl pěkný finish. Jak se jmenoval soupeř? Nikola Negumeru, já ono. Tak ho zachránil. Třikrát po sobě, prosím. Žulko Žožula. A řešili Ať jsme, už se řešili pohodě, jsme, to prostě že... byla situační to. Já jsem se na to potom koukal schválně, tyvole, a zaměřil jsem se na tebe. Já to držel, držel jsem to a ty, když jsem se podíval, začal se smát, tak už to prostě nešlo, ty vole. Ale podle mě ty bys to taky nevydržel. Přitom to prostě není to tak divný jméno, no, v ten moment mě to prostě nevím, koplo, nevím. No a probírali jsme, že Ulberg, teda Trby, přišel s tím, že napodobuje Adesanyu a říkám si, že to spíš rukopis toho Bermana, toho jejich trenéra, že všichni mají ve zvyku prostě vycukávat, chodit hodně do stran a držet si tu vzdálenost a počkat si na svou příležitost a pak je tady Riddle, který se štípe prostě jedinej z toho gymu. Že jako u Ulberga, Hookera, Izzyho vidíš velkou podobnost, ale Riddle si řekl fuck it a šel to urvat a no, probereme, jak to dopadlo. Druhý zápas byl co? Montel Jackson, Julio Ars. Jo, tam hrál. To byly body. Montel Jackson. No, a to byl jeden z těch posledních zápasů s tím, že... Ukaž mu to. S tím, že asi jenom dva nebo tři zápasy skončily na body. Fakt to byl povedený gala večer. A i ty utkání se skončily na body. Jako byly lidi atraktivní. Pak tam byl Trizano.
20 sekund zápasu a dali si double knockdown frajeři. Oba dva tam poslali ten hák a rozjelo se to. A na konci prvního kola slavil Trizano, který nahodil zase vítězný mulet, který mu fungoval proti Kleinovi, takže nebylo pochyb o tom, že si dojde pro vítězství. A jeden ze dvou zápasníků, který nenavážel a nenavážel docela vodost. A nemohl díky tomu dostat žádný ten bonus s tím, že asi by... Tam by stejně jako asi na této akci by zapad asi to jeho ukončení, ale... Jako jo, možná to bylo nejlepší kolo toho turnaje. Pak tam byl Dustin. Dustin ještě něco právě poví. Právě to jako radovalo. Pak tam byla Karolina Kovalkiewicz versus Silvana Gomez Juarez a zvláštní situace na bodech. Šel se vyhlašovat zápas, ale v Turánu tam přiběhl komisař, vzal bodový lístek a začal ho tam opřenej o pletivo přepisovat s tím, že ho mohlo napadnout, že na něj míří jak 6 kamer. To je jedině dobře, ono tam nebylo jakoby... Nic by to neovlivnilo, ty přepisy, ale bylo to divný. Musel to divně, Kovalky, když se otáčil, a vypadala trošku nervózně. Jako mi to chcete vzít? Jsem to přirovnával k tomu, když šel Woodley poprvé s Wonderboyem, vyhlásili, že Woodley vyhrál a obhájil, a v tu ránu tam přišli a začali to přepočítávat, a že bude oprava výsledku. Byla to remíza nakonec. A museli tam Woodley mu vysvětlovat, že při remíze šampion obhajuje, a on se takhle držel toho titulu a nechtěl ho pustit vůbec z toho sevření. Tam se to nějak nemění. No to... Karolina výhra, důležitá. Frankie Edgar taky vlastně s Maynardem jednou obhájil remízou. Remízou. Další zápas, Frébola a Zaitár, další první. No to bylo, zavolej sanitku, ale ne pro mě. No, to je pravda, jo. No, Bramborář se vracel po té pauze a přišel o svou neporažen. Prosazoval se hezky a pak se tam nabíjel. 3 roky nezápasil, nebo 2 roky. 2. Asi, a Frébola ho hezky trefil. A... Tak 2. Tak se to a půl. Ověří, tak si to ověříme. Poslední zápas měl 2020 září předtím, takže 2 roky. A kousíček. Ty vole, ten Hasbula. Hele, se přidal homolka. Další zápas, to už Honzo srával pauzu, byl André Petrovský a Wellington Turman Merman. Teammate Glovera a Pereira. Tak, kde to skončilo na body, Petrovský se dokázal prosadit, říkali jsme si, že možná odejde na tu fízu, ale vydržel to a vlastně dominantně vyhrál. Jak to tam tomu Radimovi nenaskočilo? No, sorry. Už trhá. Dominantně vyhrál a jako, i když to byl zápas na body, tak vlastně to byl furt atraktivní zápas, takže to tempo nějak jako nespomalilo. Pak výborný výkon Erin Blanchfield versus Molly McCann. To je šílený, my jsme ji teď řešili minule ve spojitosti s tím Karlem Pravcem, který je její trenér, Silver Fox, a Blanchfield je 23 let. Je úplně neskutečná tý zemi. Teď porazila tu JJ Aldridge, tu ukončila, předtím porazila tu Maverick, a teď má ještě cený skalp Molly McCann, která byla teda velký outsider, teď už víme proč. A Blanchfield byla vybučená, i když je New Yorkčanka v New Yorku, a Molly McCann je z ostrovu, z Británie, takže to nechápem úplně, ale Blanchfield dokázala přenést zápas na zem a od té chvíle už to bylo úplně na jednu branku. Měla asi 120 úderů ku žádnému. Napřed držela krucifix, odkud se nemohla dostat Molly, pak se tam přechytila na kimuru, která jí na první dobrou nevyšla, pak se tam překročila a už jí to vyšlo. S tím, že Joe tam poznamenal, že kimuru musíš klepat, protože ti jinak vznikne spiral fracture, jo, že se ti rozbije kost takhle, to předposlední. Jsem si našel typy zlomenin, ty vole, a zejména spirál a compound stojí za to, ty vole, a ta předposlední ti vznikne z kimury. Krásný. Takže no, naštěstí to Molly odklepala. Držela to teda hodně dlouho, že jako Blanchfield právě jsem dělal nějaký úsek rozhovor, že říkala, že už cítila, že ještě jako kousek, tak už to prostě jako musí letět. No. Takže ještě, že jako McCann rozumně klepla, protože z toho už se nemohla dostat. Ale zase ukázala houževnatost, i v tom krucifixu tam jako fastovala hrozně, nemohla to vlastně se z toho dostat, to mostování jako moc nefungovalo logicky, protože ta váha všechna byla, že na tom vršku toho těla. Zdorovala, ale z toho prohra Blanchfield hodně zajímavý prospekt, jako hodně dospělej, takový dominantní, jasný výkon. Moc hezký. Ve 23 určitě. No a když jsme u dominantních výkonů, tak Ryan Spann, Dominic Reyes,
Domča hlásil, že je verze 2.0, že díky, zaměřený na obranu. Díky kempu s Teixeirou a Pereirou, že obrana 2.0, že vlastně i oni mu říkají, že je hrozně těžký ho trefit a přišel Ryan Spann a Hold My Beer, poslal tam přední a Spann tvrdil, že poprvé v životě fakt. Brzo. Jsi vyplej? Jo. Už si zaplej. Takže relativně brzo. No, bylo to 1.20. No. Dominik jako působil tak jako, nevím jak to říct, že prostě nemůže dostat ránu. Už to, no přesně, jako, že cítí, že kdyby dostal a taky pak jí dostal, tak je zle, že fakt ta brada asi jako je kompromitovaná hodně a bohužel to bylo za další tvrdý ukončení. Jo. Samozřejmě ta přední hezky sedla do protipohybu, pak tam chytil ještě kladívko na zemi, rozplál se tam jak Ježíš a je to vlastně třetí vlastně tvrdý ukončení a má to jako sestupnou tendenci, jako s tím Jankem to bylo, že inkasoval a byl jako rozevlátej, ale bylo vidět, že jako vnímá. S Jirkou samozřejmě prostě loket a tady jako jab a už bylo vidět, že je prostě zlé, tak. A mně přišlo, že úplně postrádá tu kontrolu, že předtím jako byl sebejistější a on jak je levák, tak vždycky držel tu přední ruku a teď tam prostě jako tak začal, nechal jí volnou Spannovi a ten jenom natáhl na jab, chytil to v tom začátku a měl jí volnou a dřív asi podle mě by si to Reyes pohlídal, že mu tu ruku prostě držel a předešel by tomu, ale teď to bylo bez kontroly a prostě tam naběhnul a Spann, ze kterého vypadlo, že poprvé v životě trénoval na zápas plně. Více jak 3 týdny. No, hezky. Tak má relativně cený scalp furt, no, jako Spann, že prosadil se Dominik, teď on spadnul na nějaký 12. místo, myslím už, jako v žebříčku a jako děsivý je to, že vlastně od toho zápasu Jirky je to rok a půl a stejně jde vidět, že ta brada je jako asi jako chycená a ani ta pauza nepomohla. Samozřejmě, hele, prostě mohl to trefit jako dobře to a projeví, fakt se zabijákama. Je to polotěžká váha, ale furt si říkám, že Spann není. No, jako Spann je spíš level, jako prostě, na submise, no, že právě, prostě, jako má ránu určitě, ale že co ustál s Jirkou, jakoby v tom zápase, než přišel ten loket, tak to byly opravdu bomby, jo. A víme, že Jirka má ty bomby má a vydržel to a teď jde vidět, že jako už asi ta brada jako praská, no, a těžko říct, co s ním dál. A jako ten úder byl fakt rychlej, ani nestihnu zaznamenat, že něco letí na něj, no. Máme ještě kávu. Nemáme kávu už. Že bys to, tak si dolej Monarchem. Já mu se nezavděčíš, uvaříš kafe, přinesi mu Monarcha, stejně je to málo. Ty. Je to málo. Děkuju. No, takže s Dominikem uvidíme, co bude, no. Je to taková jako už jako v jednu chvíli čekáš, že přečtou tvoje jméno proti Jonesovi, vole, jako vítěze a najednou máš 4 prohry v řadě. A to je hodně krutý. Tvrdý prohry, no. A dá se říct, jako nevím, jak to je na tom smluvně, ale jako jakákoliv další prohra by už mohla být jako pro tu UFC kariéru fatální, no. Má vzestupnou tendenci, co? Nebo jako ten Jirkův finish byl asi nejdrsnější, protože tam ještě byl ten dopad, jo, jak se mu promáčkla ta palice, ale tady to. Tady ještě nakoupil na zemi, no. A s Jankem taky hrozně dostal, ještě předtím měl ten zlomený nos. Jsou to fakt ošklivý finish jeden za druhým. No, samozřejmě Jones se toho hned chytil, že jo, takže vracel oheň trošku, že Dominik do něj rejpal, jako, že ať už jde zápasit, nebo ať jako ať prostě se rozhodne, odejde, jestli chce zápasit, tak, nebo tak to samý mu zkázal, že bojuj, nebo se na to vyser, takže takový jako, yep. Ale to jsou prostě taky to rivalové, no. Další zápas, nebo hlavní zápas prelims karty, Renato Moicano, Brad Riddle. Další. Uvědomuješ si Moicanův rozhovor po zápasové? Ne, já jsem se na to ještě nepodíval, vůbec nevím, jak to, že jsme to neviděli, protože podle mě tam skočila nějaká reklama nebo nevím co. To bylo ale perfektní. Všichni o tom mluví. Je to na YouTube, když tak si najdete si post-fight interview, a napřed teda zápas, ve kterém Moicano trefil ten svůj jab, hned asi po 20 vteřinách dal Riddlovi jakový kontrakoleno na solar a úplně bylo vidět, jak se zatáhnul. A když si řekneš, tak jo, tak půjdu tam na pohodu, ty vole, zkusím to vypinkat, 20 vteřin a máš koleno v solaru. No tak od té chvíle už trošku couval a pak to tam Moicano vlastně dostal na zem, kde měl ty háčky a nebylo o čem, no, utáhnul ho na naked choke. No, nevím, jestli se to nebylo na záznam asi. Ne. Riddle ukončil kariéru, nebo dočasně ukončil kariéru, že potřebuje chvíli pauzu, že už sobě nemá ten oheň a takže si dá teď asi nějakou pauzičku, bude s rodinou a až chytne zase slinu a chuť, tak se vrátí a je to furt jako atraktivní borec, ale bohužel teď mu to úplně ta karta nešla. No, no a Moicano teda povídal o tom, že už v jednu chvíli byl 5. v rankingu, jenže pak ho vypnul Aldo, bylo to hrozně těžký pro něj, musel se do toho vracet a teď se cítí, že už je zase na vlně, vzal asi 4 dny do zápasu 5 kolák s RDAM a zakončil to větou Moicano wants money, že chce víc prachu a že by se ho měli víc vážit, protože dělá pro organizaci hodně, už tam fajtí dlouho. Byl to třeba první člověk, co porazil Kelvina Catera úplně, když byl neporažený. A asi jako zase bude na vrcholu, no, vždycky jeden zápas od toho, aby šel nahoru s RDAM, zabral v tom 5. kole, úplně nepochopitelný, když byl polomrtvej.
A je možný, že to ještě hodně předvede? Zatím je, myslím, že 13. poskočil, že posunul Conora na 14. místo v lehký HZ. Fight to make, ty vole. Conor je proti Brazilcům neporažený přece. A 15. je Tony Ferguson aktuálně, bohužel. Až tak jsme se dopracovali. 1-1 můžou. První zápas hlavní karty, Dan Hooker a váleč Claudio Poeles. Ten si to zahrál na Craiga. Jako spamoval tam tu zem hodně, ale hrozil tam hodně jako s těma nožičkama. V jednu chvíli jsme si úplně říkali, že ten Hooker bude na lehkou váhu, že tam tak sedí a kouká. Seděl a čekal, co s tou nohou vymyslí. Jako a naše nejlepší rada vždycky šli na zem. Nakrm ho, sypej ho. On byl jako, když víš, jako, kdo je Claudio Poeles, že je zaměřený prostě na ty nohy, tak Hooker byl absolutně v klidu, tyma, jo, jako v tom zápase. Hooker má už nějaký i finish, že tak jako domlátil, když šel patovku. To jsem právě čekal, že tam jako začne sypat, že to chytání těch nohy taková krizová jako je to triky, pozice, no. Že tam můžeš jako dostat nasypáno, nakonec to vzal Hooker jinak. A on se ještě u toho usmíval, Hooker většinou, tyma, takže... A nakonec na kalubu, no, trefil tam ten kopačku a zvednul mu ten kryt. Clash no, a říkal si, já jsem si říkal, že se hned inspiroval, jako, že ty týpy, ty vole, že to musel někde vidět, ty vole, a viděl to u kaluby. No, a hrozně jsme se divili, jako divně ty low kicky z začátku, že to bylo takový, nevím, že nevěděl, jestli to chce, nechce dát, vždycky to promáchnul. A pak to tam přišlo a Claudio šel na zem a rozhodčí už taky na to nemohl koukat, jak tam propadá, tak to odmá. Mácovinka, no. Ale jako hodně se šklebil potom týpu. Jo, ne, ježiš, to zajelo mu to tam. No, on se ani nechtěl zvednout, no, jako už. Tohle ten pád nebyl ten z těch, který no. Jako by chtěl, ale prostě už musel. No. Pavel Bartoš, brzy expert přes spotky. Přesně tak. Další zápas, bohužel, tak jako jsme trošku nechtěli, aby se to stalo, tak Gutierrez versus Frankie Edgar, 2:01. A už ze začátku tam Gutierrez trefil tu otočku, ten spinning backfist. A divili jsme se, že to Frankie ustál, že není žabák. A minutu na to byl. Na chvíli na to tohle. Ale jak Gutierrez natáhnul ty ruce předtím, že naznačil, že jde klinč, Frankie se snížil, ale šel do toho kolena přímo. A že to nebylo ani naskočený koleno, ale přesně. Odpíchnul prostě se, no, ale byla to tvrdá rána a přesně jsme byli fascinovaní tím, jak mají vyplý lidi zatnutý nohy. Jak mají úplně jako takhle ty chodidla. Takhle máš normálně, úplně takhle ty palečky. To je přísný, to je šílený, no. Tak to je podobný, že asi jako reakce těla, no. No, to taky, že spadnul tam na Reyes, to je docela. Hele, smutný pohled, no. Říkal jsem, jako zasloužil by si nějakou válku, asi jsme nečekali výhru, ale spíš bych mu přál nějakou válku plus překonání té hranice 8 hodin v oktagonu, což bohužel nestihl, potřeboval první kolo přežít. Hele, legenda a... Je škoda, že nedostal zápas proti někomu třeba stejně starýmu, že jo? Ale podle mě on, jako, to je přesně, jak jsi se o tom bavil, on nechtěl, že jo? To je jak Aldo. To no, prostě on chtěl tu výzvu a když ho kdyby vyhrál, tak je to prostě obrovský skalp na konci kariéry, nečus, porazil jsem tady Gutierrez a čau. Právě, že ne, to je jako, že hodně lidí, jako, který to pořádně nesledujou, tak si řeknou, Gutierrez, prostě není to známý jméno. Nespíš jako pro něj by to přišlo, víš, že je tady mladý týpek, který prostě má sérii, já ho típnu a můžu odejít. A zkusil to, hele, klobouk dolů před ním, ale jako tak, jak se možná trošku čekalo, tak to bohužel nevyšlo, no. A bohužel jako tvrdě to nevyšlo. A teď jsem právě putovala zase nějaká koláž těch jeho posledních zápasů a na to, jak se a vlastně... A doputovala až na Shorties. Na to, jak se jako Frankie držel celou tu kariéru a byl jako nevymnutelný, tak ukončil ho až ten Ortega a od té doby pět vypínaček. Ten to načal a pak už to byly jako samý tvrdý ukončení, no. A je dobře, že končí to prostě. Už je čas a končí zase jedna éra. Až teď na starý kolena doplatil na to, jak jde všude hlavou napřed. Ne, že jako předtím to bylo známý, že když boxuje, tak prostě jde přímo a ještě se hodně snižuje, jak je malej. A Cory Sandhagen ho na to nachytal, Ortega s tím zvedákem a teď ještě Gutierrez. Prostě ty už s tím počítali, protože to byla známá informace. A do té doby toho nikdo nedokázal využít, ale tu bradu měl fakt tvrdou. No, to jednak nechat. A druhá stárne, takže pomalejší o něco. Možná z toho konečně rovna tajmovat, že předtím byl tak rychle, jo, jsme stíhali. A je lehčí si to jako... Nebo upnout se na to a vědět, že je to využitelný, když už na to fakt jako doplatil, jo. Tvrdě. Dál. Pak přišla bardzo válka Dustin Poirier versus Michael Chandler. Nesmysl štípaná. Všechno na to sedne, prdel na hrnec. To už prostě... mi začíná být líto toho Chandlera, že všechny zápasy, co prohrál, byly fakt ale jako neskutečný a předvedl tam hodně, ale není to zelený políčko ve finále. Vybral si smůlu teďkonc a předtím měl štěstí v zápase s Tonym, takže jako ono je to...
jako něco za něco. Z každého dostane to nejlepší a toho válečníka jako v tobě zbudí, protože musíš, protože po tobě jde. A nemůžeš zase říct, jako Chandler byl špatný v tom zápase. Ne, že? Právě, že jeho každá válka si zapamatuješ, ne, že by prohrál, ale že prostě předved jako super zápas. Teda, takže. Ale bohužel musím malovat čerta na zeď a říct, že za 5 let všichni naši oblíbenci z lehký váhy budou vymlácený a skleněný. Ale jako Gaethje, Poirier, Chandler, Charles nezaostává, je to tam o to neškoda mluvit, ale jako ta špička celá, možná Fiziev by se mohl držet, teda, ten nenakupuje tolik. Jinka se uhodně, no, jako byla to fakt... A jako teď si užívejme, že vidíme války, že máme takový bitvy skvělý. Bylo tam trošku kontroverzních momentů, kdy tam byly nějaký háčky do pusy, kdy tam byl vlastně Chandler na zádech a vlez mu tam do pusy a tahal si ho, ale on to pak vysvětloval Chandler, že prostě tam ta fakt jako ruka vlezla, Destan hned kousnul, jakmile to tam bylo, takže pak se to snažil vytahovat, takže to nebylo tak, že by se ho chytil a jako tahal by se ho na ten krk, což je otázka, jak to bylo, pravda někde mezi. Pak to záměrný krvácení na ksicht. Ten nos byl zničený, takže mu tam jako smrkal do obličeje, doslova to už je takový jako Rockhold Hudder, ještě horší možná. Jo, a to je stýlo. A pak tam ještě byly ty zátelky, to bylo taky jako sporný, že jak to měl pod sebou a trefoval to, tak to bylo prostě tak jako ucho. Těžko říct, jako nepřijde mi to bylo jako cíleně, že by mu tam sypal zátelky Dustinovi. Přesně, ale... jak jsme tady avizovali, že Chandler to vybalí ze začátku, ale pak Dustin nastoupí a jede tempo a je schopný těla 50 úderů a prostě dokáže to je 3 kola. Hmm. A ten závěr, kdy Chandler dlouze držel ten takedown, hodil ho, hned ho zakročil, vlez mu na záda. A Dustin tam na poslední chvíli jenom dal pryč ten háček a šel proti němu a zvítězil díky tomu. Tyho, každopádně jako mohlo být na zádech. Chandler je jako skvělý ty slemy, tyho, jo, jako s Dustinem. Tyho. A co mě překvapilo, že Dustinovi nebylo vůbec nic. Že kolik toho chytil a neměl žádnou modřinu, neměl ani monokl snad jako po tom zápase. To je pravda. A Chandler to... úplně zničený. Hmm. To je pravda, že nebyl nějaký na to, že tam jako vyměňovali. Přitom hned od toho začátku tam právě zase přiskakoval jak čertík, tyho, pravda, a vždycky tam aspoň jeden úder trefil, tyho, takže hodně mě překvapilo, že vlastně mu nic vůbec neudělal. No, klasický zápas večera, tam jako asi bychom, Dejna říkal, že už to věděli den před zápas, před turnajem, že tohle bude zápas večera. Už jim to dával ten bonus den předtím. To už jako nemělo cenu o tohleto bojovat. A rovnou můžeme říct teda, že se vypsal Volkanovský proti Makačevovi o titul, tím pádem na Dustina zbývá Benil Dariush. A ještě můžeme říct, že se vypsal prozatímní titul Emmet s Rodriguezem. Ve featherweight. Oboje proběhne v Austrálii v půlce února, takže... Lehká a pérová váha budou mít titulový zápasy. A jak to vypadalo s tím Makhachevem, že se tam nějak jako to tak nějak jako překombinovává, tak nakonec to prostě dopadlo. A Dustin, jo, ještě chvíli nemusím s Dagestáncem. Paráda. Takže takhle s Volkanovským. A Dustin v posledních 5 letech teda prohrál, no ve 4 letech nějak tak prohrál jenom s Charlesem a s Khabibem, což jsou jako docela dobrý zemaři. No, další zápas, hlavní předzápas. Na to, že Dustin je black belt, taky. Jasný, tak, no. To jsem viděl video, jak to DC říká Makhachevovi, že je Dustin black belt a Makhachev se tam ten úplně, se rozesmál, úplně podivuje, jakože v tomhle by se měl udělat pořádek, že každý dostává black belt a kdo mu ho jako dál a jako vysmívá se tam tomu, jak to bude, se není černý pás jako černý pás. Tak oni jsou černý pásy v betonování jiu-jitsu black beltu. Jsou to jako různý školy, styly, takže to zase... A to říkal Chael, když měl ten trash talk proti Silvovi před zápasem a říkal, Silva má black belt pod Nogueira Brothers a to chlubit se, že máš black belt pod nima je jako chlubit se, že si dostal hračku k Happy Mealu. A pak dostan. No. Ještě jak. A 4,5 kola, viď, jo, přejíždí na té zemi. Kosonen je celkově. Ano, to se prostě, historie neptá. To je prostě troll až do dneška, akorát teď dělá novináře, nebo jak to, dá se říct, že novináře, insidera a posílá takový občas až jako... Internetový senzace no. Vytváří hlavně. Jako hodně, no. Že no on má vždycky, jako se snaží mít opačný názor. Jo, to je to. Ale někdy má... Radím na něj kouká vždycky. Někdy má zajímavý radim. Pohled, ale no. Jo, to má, ale teď jako říkal, že jako nikdo si nepřál zápas Jirky s Gloverem. Myslíš Prokájeva? Prokájev? Jo. Prokázka. Víte, asi 5-minutový video, kde to jméno říká pokaždý jinak. Pereira byl taky teď proti Adesanyovi. Často říkají jako pročáska, no. Tak to se tak jako to, no. Jím hodí asi nejvíc. Hlavní předzápas. Jean Quigley versus Carla Esparza. Radujeme se. Ano.
Radujme se, ale podle mě Karla Esparza předvedla za první dvě minuty víc věcí než za poslední dva zápasy. Jo, to rozhodně, ale... Že mě překvapila i vlastně, to byly fakt tak první dvě minuty, kdy tam vlastně tu Vejli trefila třikrát džebem a Vejli jako si zacouvala, takže a už jsem se bál, aby ona ji neukončila. A nakonec dobrý. No, já jsem spoukal. O krok napřed, Bartoš. No a skončilo to na rear naked choke z krucifixu. Po druhém kole. A máme novou starou šampionku. Přesně tak. Vejlí řekla, že chce obhajovat v Číně, což je samozřejmě pro UFC obrovsky atraktivní, protože obrovský národ, jo, a všechno. Nevím, jak moc je zase oblíbená jako Vejlí. Zase si myslím, že právě jak je ta Čína velká, tak možná jako ta sláva. Hrozně, tam... co se týče kartiček, hodně, tak vlastně u ní třeba ani nepoznáš, že vůbec prohrála někdy, protože tak cena těch kartiček je furt stejná. Takže... A jako soupeřka? Nikdo neví, že prohrála, nikdo na to nekouká. A to samý Li Jingliang, že jo? Taky jako prohrál s Kamzatem, že jo? Ale u nich furt, protože mají málo těch zápasníků, tak jako si to cenějí. To je zvláštní, jak na to, jaký je tam jako lidský fond v té Číně, takže a ještě tam vlastně je to PI vlastně, taky UFC, že tam vlastně už mají tu základnu, takže těch bojovníků je mít, teď tam je to road to UFC, kde tam jsou letní šívá, spíš, že jako nějaký ten talent jako pochytají, ale přijde mi to zvláštní, že tam jako nevidíme víc těch bojovníků. Viděl jsem dneska, že Lukaj začal trénovat u Viktora Šebáka, silovej, kondiční, tak to by mohl jít ještě nahoru. Ten dostal bohužel tu vypínačku v Road to UFC, ale je to fakt dobrý bojovník. No, tam je otázka, jestli teda ještě se vrátí do RFA, nebo jak to s ním bude. Taky nějaký prospekt, samozřejmě to bude takový, jako, že dá se taky počítat do té asijské scény. Asi teď konc jako IM Fighter a RFA jako to střídat, no. A postupně zase zkusit něco vybudovat. A buďme rádi, že budete i na české scéně. Protože tak to jako na tom grand openingu, jak tam se zabil toho Fitkovského. A ne, i ten první zápas tam Road byl nádherný, tak to byl skvělý výkon. A tam ukázali to nevyšlo, no. Ale hele, to se stane. No, hele, já jdu na záchod, kluci. Potan. Takže jdeme na to, jo. Udáme si ten. Náhledovku. Yes. 11. To poznamenám. Vítězství. Musím teda říct, že tak kolem třetího kola už jsem začal být hodně, hodně nervózní. Ve čtvrtém už jsem začal směřovat s osudem a v pátém jsem zešílel. Já jsem se úplně v tom třetím kole říkám, jemu na zádech a já prostě tomu Radimovi to vytmavím, ty vole, ono ukončí a on se mi kámo vysmál. Proč si veme toho nejslabšího jako na paškal? Říkám to třetí, kdyby to fakt dopadlo, říkám, možná jakoby uškrtí, což by nebylo tak sladký, ale říkám, ty doby ho prostě. A ale Pavla tolí, poháněla zloba, my jsme ty všichni vyrovnaný, klidný. A Pavel fakt ne, jako chtěl na nás být zlej, ale teď nemůže a stejně je. Ne, když stejně teď to tady takhle nebude, ale v přímém přenosu si myslím, že to proběhlo v respektu, jak to říct? Protože už v duchu vzájemného respektu. Lámal se chleba, vole, byli jsme jak rampa před tiskovkou, vole, krotký. Protože jsem mohl být na koni já a vlastně nebyl jsem, pak mohl být na koni Honza a nebyl, takže to jako... Ten daný moment to proběhlo. A já ve čtvrtém kole začal fandit Adesanyovi, že jsem si říkal, že si to zaslouží. Radim by přišel, jaká sáska to je. No, já bych chtěl říct, že jsem jako jediný jsem dal i příspěvek na Instagram All In, tým Pereira. To je pravda, co? Ani druhý se to nenazdíleli, nechali jste mě v tom, ať si to vykoupu, když to podělá. Nebyl si tím vandílek, no. Tak ale já jsem to jakoby propagoval tohle z toho úplně od začátku ještě. Pojďme zmínit ten origin. Co jsi říkal, že se stane, když Pereira přišel do UFC? No, že dostane jako co nejrychlejší titulák. Ten, což se jako za kolik zápasů zhruba? Já jsem říkal přesně 3, ne? A co jsi říkal ty? Ten říkal 5, ne? Něco takovýho. Tě, to už bude mít dvě. To byla ta hádka u tebe doma, že? Ne, to bylo tady v autě, jsme se odtudovali. Ne, to bylo tady, a hádali jste se všude, to byl, ale tady to byl Edwards, vole, tak zase prostě vole, nemáš nic. Já nemyslím, prosím tě, tohle Edwards. Já myslím x dílů dozadu. Když jsme řešili Pereiru a já jsem ti tady z tohoto místa oponoval, že to tak nebude. Pak jsme měli jeden díl bez Homoláka u tebe a tam jsme to řešili to taky. To je jedno, ale jo, je to pravda, jako to tak je. Samozřejmě ten příběh byl takhle instalovaný a šlo se mu na ruku. Jako to nepopírám. Bohužel teda Radim mi předpověděl, že Makačev vyhraje titul a půjde s Conorem. A to se mi nelíbí, tohle předpověď. A Conor nevše to. Uvidíme.
chceš se sadit? Pro playoff. Možná by se měli říct, že teda Pereira vyhrál v pátém kole KO. Tak co to už. Pojďme asi průběžně. Asi všichni, ale... Začalo to, no to první kolo bylo spíš pro Izzyho samozřejmě, ten přišel s tím, že bude rozkopávat a že bude jabovat a ustupovat hrdinsky a že prostě Pereira nemohl najít tu vzdálenost. No, my jsme řešili, že vždycky zápasí tak krátce, že sice vypíná lidi, ale musí být hodně blízko na to. A docela ho Izzy školil. No, začal trefovat ty kopačky na nohy a až v průběhu zápasu Pereira začal úplně zvedat tu nohu, aby to Izzy promáchnul a podle mě to jako hrálo velkou roli, protože Adesanya přestal kopat. Viděl, že už to tolik netrefuje. Tam byl jiný důvod, ale tomu se dostaneme. Jo, ten nerv, viď. A v jakém to bylo kole, víš? Ale nikdo to nezmínil, právě jako viděl jsem nějaký ty fotky, ale to z toho pátého kola to nebylo ono. On tam bylo, jak jednou kopnul a udělal ten kotoul do zádu. A to podle mě právě bylo, že on říkal, že už měl tu nohu jako špatnou a jak právě jako došláp, tak proto, ale že to nebylo ten moment. Ale někdy v průběhu zápasu takže to bylo zasáh, pozdět, no. Zasáh ten, ty jsi to potom pery. Peroneální nerv, jo. Něco takového. Okay. Takový to, jak ti pak ta noha nefunguje, takže tomu jako prej hodně omezilo tu hru. Pokračuj. No na konci prvního kola teda Izzy dal tu přední, chvilku si vydal pauzu, odměřil si ho, dal tu zadní, po který se Pereira prohnul a pak tam byl ten buzzer beater, takový sporný úder na konci kola, kdy dostal ten hák. A byl teda pěkně nahulený Pereira. No. Ale tady jsem byl fakt naštvaný, že ho trefil, ač to bylo úplně v pořádku a nikomu jiným bych to neměl za zlý, ale tady, protože šlo samozřejmě o hodně, tak jsem byl takový nalomený. Byl rozebláty, no. Jedině dobře, do druhého kola nastoupil ještě líp a vlastně to bylo jediný kolo, který on vyhrál. Byli jste, no. Tomu dole, no. Jako když já jsem si říkal, že to může být jako 2-2, když to šlo do toho pátého kola. Ale zase jsem si říkal, že vlastně je lepší a lepší jako ten Izzy, že do toho pátého kola si to udrží nějak a vyboduje to, že to bude 3-2 na kola. A ono, kdyby vyhrál, tak by to bývalo bylo 4-1. No. Potom si Pereira vzpomněl, že mají jab, že nemusí přední rukou nutně urvat hlavu na první dobrou, ale že může dávat krátký rychlej jab, který párkrát trefil, byl tam vidět ten dopad a ten rozdíl v síle. A přišlo mi, že na pletivu, když Izzy potřeboval utéct, tak tam panikařil víc než třeba proti Vettorimu a takhle, že tam si věřil a měl to pod kontrolou a tady prostě věděl, že nesmí udělat jedinou chybu a občas tam jako utíkal, hrozně se vyklánil a nebylo to úplně zvyklý na něj, ale hlídal z toho 4 kola úplně suverénně a fakt jako skvělý výkon, který udělal proti někomu tak nebezpečnému. Myslím, že už v tom druhém kole přišel ten takedown od Prairie, bylo to druhý. Jo, na konci druhého kola, no, aby ukázal. Izzy přetočil. A v těch klinčích bylo vidět, jak je obrovský platan, ty vole. A pak třetí kolo vlastně bylo tak nějak celkově skoro na zemi. Tam jsem jako doufal, že by to mohl, protože ho mělo pod sebou. Přišlo mi, že tam jako možná udělal chybu, že do toho nešel trošku vidět, že měl ho pod sebou, mohl tam sypat a nepřišlo mi, že by ho jako sypal tak moc, jak v tu chvíli mohl třeba. Pereira jako se nemusel nadřít tolik. A furt tam bojovali o ten háček úplně skvěle. Vždycky vteřinu ho měl, vteřinu ne, pak zase. Pak tam zkusil nějakou patovku Pereira, tuším. Ten kotoul, že jo, do Nýbaru. Něco tam bral, z toho se rychle dostal a říkám, jako podle mě, jako jestli má něco Izzyho mrze, tak tohle to třetí kolo, že tam si myslím, že ten plyn mohl šlápnout trošku víc, když ho měl pod sebou. Ale hele, to se jako říká takhle. Ještě jenom viděli jste to video před tím začátkem pátýho kola. Ne, před začátkem toho zápasu. Jak tam stojí. Říkám, jestli někdo bude dělat pokračovat nebo novýho hitmana, tak jako Alex Pereira. Je to prostě originál hitman. A tam bylo, jak stojí Pereira a ty trenéři ještě. No. Jak tam na Adesanyu. Ale ten Pereira, jak tam stojí prostě v klidu, úplně ta kamenná tvář. Final boss. Říkal jsem si, jak se na něm třeba podepíše to, že prostě dobrý, hele, má svou zkušenosti, ale přece jenom jako MFG. New York, hlavní zápas, tolik pozornosti a nepřišlo mi, že by se to nějak jako dotklo, že fakt je takový jako stoický a vlastně se usmál jenom, když mu Teixeira dal pizzu. Počkej, jsem ti ukazoval tu fotku, jako, kde se směje. To musí dělat aplikací, ale jako, že takový přesně jako takový, jak jsou ty fotky, jak máš 10 emocí a všude stejná. Je to takový ten typ člověka. Jo, no, je. A co se mi teda líbilo na Izzym, tak byl zase jeho nástup, no, že měl to solo. Já mám rád tu písničku, to je super. A ještě se mi teda líbil indiánský Pereira na váze. No. Ty krávo, to chceš. Budí respekt, no. Čtvrtý kolo, tam jsem si říkal, že jako tam už trošku odcházel, Pereira mi přišlo jako kondičkou. No. A nám přišlo, že třetí nebo čtvrtý, že to nechal tak jako na volno, aby mohl vybalit na konci. Jsme to probírali ve spojitosti s Khabibem, který měl vždycky slabší třetí kolo. A pak jako nastoupil ještě, aby mohl do plnejch.
a že možná Pereira prostě věděl, že se mohl jako výbušně zvednout, ale zůstal radši na čtyřech. Myslím, že už v tom čtvrtém, někdy na tom konci jsme, jak tam přišla ta jedna, jak tam Izzy tak jako zavolal tou hlavou na konci kola, tak to jsem si říkal, že jak jako... padal do pletiva, jsme mysleli. No, přesně, tam, myslím, že to byl konec čtvrtýho, že... Já jsem si úplně říkal, tak není vyplej a Pavel na mě... On tam fakt nějaký jako zase podkles, ale myslím, že tam fakt jako v těch věcech, až se tomu dostaneme u toho finishe, ta noha jako hrála velkou roli, ale pak zašlo pátý kolo, kde Pereira dostal ve svém rohu filmovou motivaci, Dana říkala, že nic, jako, nebo jaký ty věci vidíš ve filmech, že Glover mu jako říká, že Pereira se ho ptá, jako, tak co, a Glover říká, musíš ho vypnout, a on říká, tak jo. Když ho zabiješ, bude to remíza. Takže jako, a vlastně jako pátý kolo se zas Alex vrátil, evidentně možná fakt jako s tím počítal, nevím, jak moc rozhledat ty síly, ale buď ho to nemotivoval, nebo prostě ještě vyškráp nějakou sílu, ale vlastně v tom pátém kole byl jako celkově lepší, nepřišel nějaký jako vyflusaný, což jsem čekal po té zemi, že bude jako nějaký zatavený a paradoxně, a nastoupil. Paradoxně nějaký do přední, chvilku odmlka a pak tam hodil tu zadní, po který už Izzy trošku jako nevěděl, co má kolem sebe, chtěl tam jako tak chytit na prázdno a pak už mi přišlo, že pak tam přišel ten zvedák, spolíhá jenom na to oko, že nad tím nepřemýšlí a vidí, že má ruce takhle, tady je mezera, jak to tam jebne, a pak jako Izzy tam zapadnul do toho pletiva a dostával rány, když už koukal tak do země, a myslím si, že ho rozhodčí ušetřil od nějaký hnusný vypínačky. Jako hodně se řeší to ukončení, mě to teda jako na první pohled, mě to nepřišlo. Mě jako to nějak... přišlo ještě pozdě. Jako. To zase ne. Jako to, no, když už, jsem už, to... už potom, potom zvedáku vlastně. Teda jako to byla jakoby, třeba nějaká jako třetí rána, jakože byl v problémech, ale zase jako furt stál, ale... No stál, potom klopítnul, spadl na zem, sotva se postavil. Zase ta noha, no, to nevíš jako rozhodčí. To chci říct, že on teď jako Izzy popisoval dobře u Ariela, že jako vůbec jak se na Godarda nezlobí, že prostě samozřejmě jako po tom ukončení říkal, že to bylo brzo a popisoval to tak, že tam schytal ty rány a samozřejmě věděl, že musí pryč, takže jak chtěl jít pryč, tak přesně ta noha ho zradila, takže jako podkles, což jako rozhodčí vidíš, týpek dostal bomby, skoro padá. A pak říkal prostě jako, že se sklonil. A to může být kombinace nohy a rány za ucho teda. A sledoval nohy a ruce a že zase chápe. Musíš mu věřit všechno. A že zase chápe, jakože když koukal dolů, takže ale já to chci nějak vole normálně jenom podbrat to, co jsem slyšel, ale nic neříkám, ty vole, jakože to tak je nebo není, ale... Že si říkal, on to dobře vysvětlil. Ale, no ne, tak dal nahlídnout, jakože, jako, jak to viděl on, že jo? A že prostě... Přešel na monarcha, vole, už bacha. Už bacha. Ty se nastavíte si do toho kafe, vole. No a že prostě jako chápu, že do toho Godard vles, ale že jako třeba jako s Gastelumem byl taky naholený ještě víc a že to prostě přežil, takže jako věří, že by to zvládnul, ale jako hele, Pereira tam trefoval přesně ty poslední údery, prostě jak tam tou hlavou lítal s těma úderama, tak stejně to trefoval, takže kdyby tam poslal ještě jako tu levačku ještě jednou, tak mohlo být jako silný káčko, což asi jako nechce, no. A ještě jedna věc mi přišlo, než dostal v tom prvním kole ten granát Pereira, takže on měl že nahulil Adesanyu na ty spotky. Že mu dal nějaký koleno v klinči, pak ještě nějaký úder. Jo, sorry, to nebyl žádný dvojsmysl, ale nebo nic, co by mělo naznačovat jako tvůj osud, jo. Psal to tam, no, ty spotky, jo. No a že hned potom dostal ty granáty přesně, že to tam tak jako zapadlo. Nicméně přišlo mi, že Pereira jako netrefil žádnou plnou ránu úplně čistě. Že jako, že by si viděl, že je to ten největší granát, kterým chce urvat hlavu a že když je dával, tak je promáchnul. Mně to přišlo právě u toho zvedáku, který tam prostě přišel čistě a Izzy ho ustál jako... Právě, no. Ne bravurně, protože to bylo vidět, že najednou z něj byla žirafa, tyva, jak mu vystřelil tu hlavu, tyva, takže... Ale ustál to, jiný by potom mohl být knockoutovaný a... No jako je děsivý, jak se vlastně opakuje ten scénář toho druhého zápasu, že prostě zase tam ho měl zase vet prostě na body. V prvním kole ho tam měl chycenýho, zase vet a zase v posledním kole prostě jako vyfasuje, že to je až jako ten příběh je jako filmový úplně skoro a je to... Nejvíc mě bavil ten mým. Izzy to podle mě musel mít do hlavě, protože vem si, jaký byly jeho zápasy s Kostou, s Vettorym, kdy si z toho dělal prdelky v průběhu toho zápasu, ale tady viděl, že musí být prostě pozornej do poslední chvíle. Tak to je jasný, tak on i říkal, jak v tom prvním kole ho nahulil, tak on se o Ariel ptal, jestli jako v tom druhém, na začátku druhý, jestli do toho nechtěl šlápnout, on říká, že ne, že přesně právě jako na to doplatil, že jo, v tom zápase předtím, že by jako hladově šel po nějakém ukončení, že to prostě jako nechtěl na to až tak zatlačit, protože když jako ví, že ten týpek, který si tu levačku pošle jen tak ledabile, ale stejně tě vypne, tak prostě do toho nešel, no. Což je hrozný ten hák, když jsem měl fotku z toho, tak ta ruka je tam v tak špatný pozici, že bych komukoliv na tréninku řekl, ty vole, na tohle se vysvět, přestaň trénovat. No a přesně a proto, zabíjí lidi. Proto musí být tak blízko prostě, že jako ještě má tak vohnutý. Skvělý. Hlavně to skoro ani nepostřehneš, jak to vyletí, ten jeho hák. To je...
No hele, já jsem spokojený, že to byl pěkný zápas, jako hezčí, než jsem čekal, škoda jako tý prohry, ale ten příběh pokračuje. Atraktivní zápas to byl, můžeme být rádi, že to neskončilo. Nemyslím si, že Pereira může být nějaký dlouholetý šampion. Myslím, že Kamzat by ho hodil tím prvním takedownem v první vteřině a utáhnul ho, kdyby dostal ty pozice, co měl Izzy. Vidím třeba Vitek, jako že by ho mohl jako přemoct. Ale taky nesmí dostat jedinou ránu. No, samozřejmě. Každopádně to vypadá na rychlou odvetu. Že? On teď Izzy řeší nějaký koleno, ale že jako třeba možná jako březen, duben, květen se bavím o nějakém datu. A myslím, že jako pro UFC je to jako furt atraktivní, že sice jako je to 3-0 že jo, v rámci jako bojových sportů, ale je to 1-0 v MMA, dlouholetý šampion, takže ta odveta se nabízí. Plus, že ho vyhrával ten zápas vlastně jako zhruba do toho pátého kola vyhrával. Až ten moment, to jsem chtěl říct jenom, jak je takový ten ikonický moment, jak Izzy s Gastelumem říká, jako jsem připravený umřít, jak spolu šli, tak tak vlastně, doufám, že byl i teď připravený. Ne, tak před pátým kolem, teď jsem viděl video, jak tam stojí Alex a říká, že ho zabije. Zabiju tě a říká mu to prostě, že to je úplně, to je prostě, celý je to jako filmový oni dva a přesně to je jako Nemezis, to prostě to je před jako... Podle mě jsi to použil špatně. Ty. Neznáš vůbec to slovo. to je pravda. Někdo nás určitě opraví. Ale ne, že prostě jako celý ten příběh, jako, že to musím uznat, že vlastně Pereira má za sebou, on nastupoval do UFC minulý září, tuším. A teď máme jako listopad a je šampion. Jo? A... Po čtyřech zápasech. A po čtyřech zápasech, tam je? Po třech a čtvrtech, titulová šance. Což Radim predikoval a měl pravdu. Že to, měl pravdu. A ještě jedna věc, než začneme řešit sásku a tričko a všechno, tak se mi líbil ten mým, jak Israel Adesanya končí kariéru a chce se věnovat golfu. A Pereira na tom greenu tam. Dokonalý. Takže sázka spočívala v tom, že když Pája vyhraje, potažmo když Adesanya vyhraje, tak nám každému dá dva spotky. V opačném případě každý dá Pavlovi dva. Nebo low kicky v tom případě, ale to nemusíme řešit, to se nestalo. A v tomhle tom případě teda těmahle krásnýma SKS Arena rukavicema dostane od každého z nás dva spotky, s tím, že teda asi můžeme ještě určit, že každou rukou jeden, že levá, pravá, nebo... Tak jsem s tím počítal. Tak, jo. No, tak to si myslím, že to dává smysl. Ať to má rozložený na obě strany, ať ne to, že se nepajdá jen na jednu, ale... Přesně. Ať nemá na kterým boku spát. Ještě tak. Se bavíme o tom tričku, který tady Pavel bude muset měsíc nosit. A my jsme řešili ten design, který ještě nějak doděláme, ale chceme, aby součástí bylo hashtag Radim měl pravdu. Aby tam bylo napsaný ideálně někde tady, aby se to viděli v té kameře celý ten měsíc. Pak tomu bude vévodit obrázek, který ti teď rádi ukáže. Teď sledujte live reakce. Ukaž to. Já tohle mě nenapadlo zrovna, okej. A já ještě lobuju za Izzyho na kyslíku. To mi přijde fair a je to nejlepší fotka, kterou kdy pořídili. Fakt mi ta hlava tady do toho sedla jako úplně nejlíp. No ještě rampovi nějaký úpravy, ale... Okej. Tak to ale potřebuju... A já mluvím o téhle fotce. Ale to už jste všichni viděli, ta obletěla svět. Co potřebuješ? Ne, jako ty fotky, že se to, já se s tím udělám nějaký další trika rovnou, ale to. Ještě tohle je super, ale to tam asi nedáme. Jako, že chceš poslat ty fotky, že si No tak musím nechat udělat, že jo, nebo se nechat udělat. My ho necháme udělat. Aha, já jsem počítal, že to platí jako prohranej. A ještě dáme hashtag Team Pereira. My ti pak dáme Paragon. Tak, budete stát bůra. Takže, Radim měl pravdu. Zlatý vyšívaný písmo. Možná tady Team Pereira na ramínko, tady Pavel. Novozélanďan, Broken Native a na záda kyslíček, jo? Ale to je dobrý ještě. A ty spotky, no. Ty a v tom si užiješ potom ty spotky, takže příští týden se máte na co těšit. Stíne se to udělat. Pište nám svoje dojmy. Nebojte tam, tam zadáš jenom vlastně obrázek, jak to chceš a oni ti to vyrobí. Jako jestli tam chtít spoustu těch nápisů, tak to bude možná komplikovanější, ale věřím, že s tím poradíme na příští breakdown, budeme ready a natočíme i tuhletu záležitost. Homolák to chtěl už dneska. Začneme jaké nemocné, kluci. Příští týden. Nevím, jestli ten příští týden úplně klapne. Já jsem říkal, že musíme koučit do toho, dokud tě žhaví, ale kluci jsou mistři clickbaitu, takže vás dneska nalákáme na příští týden. Příště vás taky nalákáme. Teď budeme tahat ještě další půl rok. A těšte se na Vánoce. Pak příště, pak to přijde. Příště to natočíme, ať to můžeme dát do náhledu. Ano. A my dáme to až později. Jak já už tam mám spoustu nápadů, možná je to dobře, že to až za týden, že jako můžeme, to necháš rozležet hezky. Můžeme domyslet to video, aby jako za to stálo, aby to nebylo jenom, že máme samozřejmě připomínky, a... můžete psát, a když bude něco konstruktivního. Yes. No, že bych měl jako třeba kameru na sobě. Jako nějaký takovýhle, jako trošku to udělat fancy. Jak to udělal Mojahed, toto.
Jo, video, jak z pohledu Izzyho, jak viděl dostával. Viděl jsi teďkon z Vodmoža zápas Pereira to? Ne, já jsem dělal tohle, to jsem dělal ten ten. Tak to si půst, tam, ten finish, tam jako Izzy třikrát vyletí do Ghost Clubu, ale zase se vrátí, že jo, takže. No, ještě jsem vlastně chtěl k tomuhle tomu zápasu, že tenhle rok jsme dostali 3 titulový zápasy, do kterých šli vlastně šampioni na bodech. Šampioni na body, že už nemohl ten druhý vyhrát. Možná vždycky 3-1 na kola dokonce. No, ne, u Jirky šla ještě remíza. Bylo, jo, OK. Že tam jo, bylo to rozházenější ty body, no. A i když jako šla remíza, tak víme, že by to nedopadlo, protože to pátý kolo prohrával. No, takže to. A tenhle rok jsme vlastně dostali Jirku, Usman, který to obrátil, Leona Edwardse, který to obrátil, prohrával 3-1 na kola, a teď Alexe Pereiru. A já jsem hledal vlastně, když jsme tohle dostali naposled, a musel jsem zalistovat vlastně až do roku 2015 do zápasu Robbie Lawler Rory McDonald, kdy Rory šel vlastně do posledního kola za stavu 3-1 a tam inkasoval potom na ten nos a už to nerozchodil. Takže takhle. To je dobrý vypadat takhle a vec 3-1 na kola, co? Když šel do toho pátýho. No. A tam vypadali oba jako. No ale to jsem vám posílal tu halloweenskou masku, ne? Rory McDonald před pátým kolem. To, ošklivý. A bylo mu to dost podobný, no. Když jsme u ošklivých věcí, tak můžeme přejít na novinky a asi na tu nejošklivější. Ve věku 38 let v neděli zemřel Rumble Johnson. Jeden z nejtvrdších zápasníků. Zápasník s nejtvrdší ranou, který prošel od veltru až do polotěžký váhy. Šel heavyweight možná, ne? I v Bellatoru, nebo ne? Ne, v Bellatoru šel jeden zápas a tam šel v polotěžký váhy. To byla ta pyramida, ne? Jo, a nakonec nešel s Němkovem. On měl jít s Romerem, ne? Měl jít s Romerem. Měl, ale i s Němkovem nevypsaný. Mač ten poslední, podle mě. Každopádně on už nějakou dobu říkal, že má zdravotní potíže, ale nechtěl to asi nějak rozvíjet, nechal to v tom nejbližším kruhu. Před pár měsícema dával, že se probudil v té nemocnici, že měl nějaký zákrok a že to není dobrý. A teď to jako nebyla až tak nečekaná zpráva, ale je to smutný a bylo mu fakt málo. Kamaru Usman vlastně, který s ním trénoval, tak ten o něm řekl, že vlastně byl jak Chadwick Boseman, vlastně Black Panther, tak že se vlastně nechtěl o tom nikdy mluvit, vlastně o té svojí nemoci, aby ho lidi vlastně se k němu nechovali jinak. A pak jsou vlastně všichni překvapeni stejně vlastně jako u Černýho Pantera, který v roce 2020 taky náhle zemřel. No. Ale tady Anthony Johnson trpěl dvěma nemocema, který vlastně se skloubily dohromady a skolabovali mu orgány. No. Takže. Rumble, že ho vypnul Glovera Teixeiru za 13 sekund. Strašně. V roce 2015. Vyrazil ten zub, jak tam na těch zpomalovačkách byl, tak prostě dává ten zvedák a ten zub letí někam. A ve svých dvou titulacích prohrál dvakrát s Cormierem, jednou měl vypsáno s Jonesem, ale z toho zápasu sešlo, nikdy neproběhl. A když... Aspoň k němu měli SSK-skou tiskovku, kdy tam pobavili, nebo napálili. A když Rumble ukončil kariéru, prohrál s DC-em a Jones byl v první řadě, tak Rumble řekl, dáme si to možná v příštím životě. A to je teď hodně smutný. No, jsou husinu, ty vole. Takže Rumble, skvělý zápasník, skvělý člověk. Já mám taky husinu, ale ještě než jsme o tom začali mluvit. My jsme si kvůli němu dali novinky před věcma, co budou. Takže. Na to, jak byl jako tvrdý a nebezpečný, to byl vlastně jako pokorný borec. Všichni říkají, že byl prostě hrozně pozitivní člověk a na to, jako měl jako atomovku v těch rukách úplně neuvěřitelnou, tak... Prostě evidentně sympatický týpek, který jako chceš mít jako v blízkém okolí a bohužel dopadl takhle. No. To In the pocket MMA na YouTube přidalo včera highlighty všech jeho vítězných zápasů v UFC. Že ještě vlastně já jsem psal na začátku měsíce vyjádření Aliho Abdalazíze, který říkal, že vlastně teďkon s Anthonymu Johnsonovi hrozně pomáhal Scott Coker z Bellatoru, který jako mu pomáhal zařizovat léčení a takhle. A Ali Abdalaziz říkal, ať se prostě teďkon za něj všichni modlej, tak mi vůbec... Co se ťuká? To je to topení. Pustili jsme topení, takže jestli slyšíte ťukání, tak je to proto, že mrzneme a zapínáme topení. Tak... Máme přijatevřené dveře hlavně. Já jsem...
se připravte na bim ráno. Ale zase. Musí zabrat Radime, ty vole. Takhle ty spotky čem nebudou. Já jsem nechtěl kvůli světlu, ale. Takhle se zbortí Pavlu v hrudní koš. Přesně. Protože se Radim netrefí na břicho. To je taky možný. Ale. Tak si chránil koule. Ty vole. Vem si suspenzor sebou. Ortegu, vole. Chráníš zubu. Takže to máme i smutnou novinku. A bohužel, a když jsme u Bellatoru, tak nesmíme zapomenout, je Bellator a je tam Vadim Nemkov vrchol odložený s Corym Andersonem, takže no, můžeme pomalu. Jdeme na Bellator, nebo ještě nějaký novinky? Dáme novinky, když tak se jdeme nakonec, ale ještě teď dáme dobře. Bellator, protože na to pak zapomeneme. Okay. Teď je to docela důležitý. Vlastně první zápas Nemkov Anderson skončil no contest. Protože Cory byl snad v horní pozici, zvednul si Němkova a při dopadu mu dal hlavičku a kdyby se to stalo okolo později, tak už se mohl technicky dobudovat zápas, ve kterém Cory Anderson dominoval, ale teď bude odveta a je tam ve hře ten $1 million, takže je to velký. Němkov byl sakra rozjetej, snad měl poslední prohru s Denisou možná v tom, v tom možná Rizinu, jo, a od té doby byl fakt jako famózní, vypnul Ryana Badera, ale teď Cory Anderson, který odešel po... S Karlem Albrechtsem ještě. Prohrál? No. Fakt, jo. Hned po Jirkovi. Jo. To jsou jediné jeho dvě porážky. Takový kruh. V Rizinu. To. Že všichni tři šli proti sobě takhle. No a od té doby byl prostě Němkov výborný a až do toho zápasu s Corym Andersonem, který přešel z UFCčka, tak byl jako nezastavitelný. Teď se ukázalo, že se na ně někdo našel. Zajímá mě, jestli v té odvetě vymyslí Němkov v reakci na ten zápas předtím, protože jako Němkov může být rád, že furt má možnost ten milion vyhrát. To pro něj bylo docela šťastný, že spadla ta hlavička, je to bez výsledku, protože by prostě býval asi prohrál a možná i byl ukončený. Tam už to bylo drsný. A on snad Cory Anderson i toho Melvina Manhoffa hrozně zmasakroval na zemi v tom debitu. Bellatoru se našel hodně, no, Cory. No každopádně další Nurmagomedov může získat titul, to Usman, což je bratranec Chabíbův. A to je i otočkář, ten váha. Taekwondista. Lehká. Lehká, jo. No. A jde s pitbullem. Nebo? No. S jedním z nich, viď? S Patrikem, ne s Patriciem. S tím slavnějším, ale... Udělali nám to jednodušší, ty rodiče jich. No. A teď jsem to viděl zase u někoho, u nějakých bojovníků, že měli jenom pozměně... Ne, to nebylo u bojovníků, to bylo, jak jsem vám posílal ten dokument Aaron Hernandez v mysli vraha, tak tam byla sourozenecká dvojice. Neříkej mi to, já to chci vidět. Shania Jenkins a Shania. že víš co? No, takže Patrick Ifreje, starší, mladší. Ty krá. Jeden dálva těch pitbullů. Tak jo, no, tak tady budou dva tituláky, pak je tam Daniel Weichl, zkušený s Timurem Kizirjevem, který to má 11-0. Daniel James, bývalý soupeř Michala Martínka s Tyrellem Fortune. Který musel jít z ACA, z pochopitelných důvodů. Ještě Kasan Askabov tam bude, který měl jít do kontendru, ale nakonec... Kažeš mi Kasana? Tady je vedro, co? Zase. Pak je teplo má, on má bráchu a ten se jmenuje Kusej na Skabov. Okej. Okay. Já jsem s jedním z Askabovů trénoval, tyve. Ale 66 váha, jo, mluví ono. Já mám možná na tom. Na Instači, sorry, jsem do toho skočil teďko. Najdu. No, jsou dva bráchové Kusej na Kasej. Kasan Askabov. Kasan. Micerální Kasein, to je jaký protein, ne noční, ale... Yes. No, je to on? Je to on, protože já jsem tenkrát v Tigru spároval jsem s někým tady z těch dagestánský party. A... On je, počkej, on... Nebo, grozný, nevím, já se jej nepoznal. Vlastně z týhletý bandy. Každopádně to nebylo úplně špatný kolo, tak mi říká, hele, pojď se mnou do klece před zápasem. A hrozně mě chtěl házet. Já jsem byl strašně posranej, ale nehodil mě za celý kolo, pak byl strašně sranej. On je, ale je to roky zpátky. Lucemburg. Teda. Dobře, no. Ale je to jako roky zpátky samozřejmě, takže on je někde úplně jinde. Ty máš ten titul z Lucemburska, no z Lichtensteinska? Sakra, jsem myslel, že to bylo osobní právě. Tak to ještě nikdo nevěděl. Říká, že je vládce Lucemburska. No nicméně frajer je asi hrozně vyvatěný, protože už tenkrát tam měl fotky s takovýma kárama a lidma a ze vším, že je to asi koníček jeho víceméně. No tak on teď nepotřebuje to. Dva roky nebojoval a má to myslím 22,
23-2 dokonce. Nebo oni jsou dvakrát ještě one championship teď. No, Heroes no. Gate a PML. Yes. Jo, je to hrozně moc. Jo, je to PML teď vlastně. A já na to zapomínám. No. Bude to hodně, no, všeho. Nevadí. A byla to máme teda hotovej, nebo jdeme nikdo? Já jsem neposlouchal. Bellator, já jsem neposlouchal. Nikdo nikoho neposlouchal. A byla tady hotovej teda? Jo, tak... Hele, tak já si odskočím a vymluvte třeba o Heroes Gate, nebo o tom PML-ku zatím. A pak vezmeme ty vanka. OK, tak Arnoid, PML-ku jedno. PML-ku bys měl ty vole vzít. Hele, víš, já jsem nezodpovědný v tady z tom ohledu. Ty máš jenom ty stole, vole, já se potřeba jaký vychcet. PML 5. Víš, prostě já běž. Tak běžte na hajzl, já tady zatím najdu. Znám ho, tak uteče drahocený teplo, ty vole. A je to rozbitý. Máš sílu, už máš kvůli ten tapecíru tamhle vzadu, ten máš kvůli předu, tak. Abych to vyrvali s tím, že jo? Ale... Dobrý, kluci se dostali ven asi, to vypadá dobře. To vypadá nadějně a já listuju tu PML-ko, který bude... Bim. PML 5. A je to v Třinci. Já jsem vypnul tebe, sorry. Aha, dík. PML 5 v Třinci. Prolims, nevím, každopádně. Bude tam další titulová pyramida, tentokrát do 85 kilo, takže by měl vzniknout vlastně třetí šampion PML. Máme ho v těžký váze, máme ho v 70 a teď bude 85. A když půjdeme tu kartou postupně, tak Míša Hlaváčová, Paula Marčišová, 59 Muay Thai, přiznám se, že neznám, nevím. Ondřej Giniovský, Jakub Mikovčák, 75 Muay Thai. Zajímavost na tom PML-ku zápasy v osmičkách rukavicích, což není úplně standardní, takže jsou to menší než klasické boxerky, ale o něco málo větší než třeba malý MMA rukavice. A pak už jsou první dva zápasy toho Grand Prix, který se budou ještě losovat asi stejným způsobem jako minulé. Ještě jednou. 85, takže vznikne třetí šampion PMLK. To losování minule měli jako bývalo na starý K1, takže ten, kdo by prostě mohli si vybrat soupeř, vlastně ty první vylosovaný si mohli vybrat, s kým půjdou nějakým způsobem. A v tom Grand Prix, v této váze, je tam Zečevič, Jaroš, Krištek a Sombaty. Šombáty. Šombáty. Máš? Máte oba. Tak, kluci jsou zpět a jsme u Grand Prix PML-ka. To je jeden. Ten už je úplně s nervama v kýblu z těch spodků totiž. Správně, má vykázaný ruce. Vylilo se to aspoň? Jo, jasný. Pohodě. Jasný. Dík. Ale v pohodě. Ti to vrátím. Z těch čtyř lidí určitě jsme mohli vidět Jaroše už na několika Sněhulák. Akcích. Sněhuláka. Naposledy na RFAčku. Old School Fighter nesmyslný. Ten porazil Farkaše a teď posledně ano. Tam byl ten faul, že takže to byl no contest ten zápas. Jo. Daniel Ligocký tam bude, který byl ve finále reality show, první reality show I Am Fighter. To jsme byli, že na tribuně s tou jeho rodinou a příbuznýma a známýma. Kde prohrál s tím prachařem. S tou hroznou vypínačku. A teďkonc jde v Muay Thai do 90 kg s Martinem Moravčíkem. Když jsme byli v Univerzu, na tom JF-ku posledním, snad před covidem, kde šel Lengal proti Mavarovi a takhle, jak Radim musel odjet na Kladno, tak tam šel Ligocký a my jsme byli na tribuně s tou jeho kotli. Jak tam přijeli z Moravy, on pak dostal úplně hroznou vypínačku, tak to bylo takový smutný. To ano. Ale dobrý bojovník určitě, atleticky nadanej, ale nevím, že chodí po stojové disciplíny čistě. Zápas v malých rukavicích čtyřkových bude Adam Kroll versus Jan Valovčík. Adam Kroll nahrazuje, vlastně tam byl někdo jiný taky z MFS Gymu od Millera, ale teď si nespomenu. Stříž? Stříž, tam byl Petr Stříž, no, a nahrazuje ho Kroll, taky talentovaný. Bo aspoň co se týče MMA, tak uvidíme, jak to bude v tom postoji. Pak je tam Eric Braid versus Tomáš Barták. 65, klasický zápas.
a dostáváme se k těm hlavnějším fightům. Ondra Malina versus Lukáš Šimek. Malina posledně zmasakroval Kohouta. Úplně strašně zlotoval. Myslel jsem, že už bude titulák, že to nějak avizovali. Měl jít titulák s Brňák, nastupuje v košili havajský vždycky, taky vyhrál na té minulý akci. Na jména jsem špatný. Každopádně tady ten zápas ještě není. To není PAF, věď asi. Ne. A to není Brňák, sorry. No. Ten, Na jména jsem špatný. Každopádně jde s Lukášem Šimkem, kluk z Plzně, který poslední zápas šel, myslím, Profibox. Zápasí strašný roky. Já jsem s ním šel svůj druhý zápas ve full kontaktu v roce Nebreč. Takže to je ve hře strašně dlouho. Jak to dopadlo? Vyhrál jsem tenkrát na body. A pak mi to měl hrozně dlouho zazlít, že musím dát odvetu, ale už jsme se nepotkali na žádném turnaji. Tyba, to mi něco připomíná, na konci toho byly spotky pro Bartoše. Každopádně mal nějaký rozjetej, myslím si, že je favorit tohohle zápasu, ale Lukáš je zase takový ten fighter, který do toho skáče po hlavě, takže to bude určitě pěkný. Olga Kvajserová a Vicky Bulínová. Kivy, Vicky. A tam koukám, že je psáno, že je to o profesionální mistra ČRC MTA. Takže tam ještě vložil mu takovouhle věc, obě dvě holky mega zkušený. Vicky si vzala teď za svůj cíl, že bude dělat osvětu v sekání, co se týče schazování váhy, že hodně kritizuje lidi, co schazují 10 kg do váhovky. Mm. No. A má, myslím, na to si dělala i bakalářku teď. OK. Tak PML všeobecně má to pravidlo, že můžeš nabrat jen nějaký procento váhy. A že to pak ukazujou. A pak to ukazujou, což je zajímavý přístup k tomu. A já jim určitě fandím. Ale ten postoj je specifický oproti MMA, kde jako když jsi zemař, tak fakt můžeš těžit z toho, že máš o 5 kilo víc a v postoji to nemusí být nutně, viď, takhle. Nemusí být všeobecně, ale pro zdraví sportovců je dobrý, když se to nějakou prostě upraví. No. Pak je finále toho Grand Prix, kde se necháme překvapit, kdo z toho vyleze jako šampion 85. A hlavní zápas je Milan Páleš versus Mateuš Janík. Je to zápas pod K1 pravidlama, které jsou Pálešový nejsilnější pravidla asi. Je to taky vítěz undergroundového turnaje, který Last Man Standing, který proběh. A Páleš vždycky udělá krásný zápas, takže Minči Páleš, ano. Takže PML 5 v Třinci 19. sledovat a nebo pay-per-view na Octagon TV. Yep. Za mě PMLko super v tom, že tomu postoji pomáhá hlavně tím, že je to po dlouhé době organizace, která má nějaký žebříčky, staví ty turnajové zápasy. Systém. Nějaký systém. A uděláš si oblíbence. Uděláš si oblíbence. RFA to dělá částečně tím, jak mají tyhle jak mají jasně dvoje pravidla, takový dominantní, nejenom MMA, tak částečně taky, ale v tom PML je to takový jako nejprůhlednější a nejjasnější, takže sledovat PML 5. Když jsme u toho, tak dáme Heroes Gate rovnou s tím. Nebo jste to projel, neprojel? Ještě ne, pojďme na Heroes Gate. Ono je sice v neděli, ale asi se to tematicky hodí. Kde je samozřejmě hlavní zápas Kareš versus Vondráček, odložená bitva ze začátku roku, kde je to hodně osobní. Vondráček furt nemá ten stůl. Furt. A bude to zajímavý. Jakože Ondro, nejde o to, že mi vadilo, že nemám ten stůl, ale nedostal jsem ten stůl. Nějak tak bych to zhrnul. Koluje samozřejmě zase to video, jak si chytli při tom tváří v tvář. Epický. Tak mě aspoň pusté. Dej pokoj. Takže to bude zajímavý. A ani nevím ty ostatní zápasy, vím, že tam byl Mané, myslím, že potvrzený, který teda nedopad na tom IAF, tuším, když jsem viděl na plakátu. No ani na minulém Heroes Gateu nedopad, vole, řekl jo, to na začátku turnaje. Jo, to je vlastně pravda, že tam měl být. Taký prokletý. Ale... A to info nic moc předtím, ale... Oni to promo mají teda jako moc jako na tom nejedou. Ale viděl jsem, že Islan, já nikdy nevím, jestli je to Umachanov nebo Umachanov. Napiš mi prosím tě, jak se jmenuješ. A ten je od nás a měl mít zápas na amatérské lize, která byla teď o víkendu, mimochodem pod CSM MMA, bylo to v Poděbradech. Bylo tam asi 30 zápasů a myslím, že tentokrát nebyl stream, že jsem chtěl kouknout na pár mačů, tam šlo asi 5 lidí od nás. A Islam tam měl mít zápas hlavní, ale nakonec byl bez soupeře, takže bude zápasit teď na Heroes Gateu, kde teda nevím, s kým půjde, ale Islam podle mě má teď třeba 5 amatérských MMA zápasů, předtím dělal Thai box, byl šampion ve republiky v 66. A teď trénuje u toho Viktora už dlouhodobě, je fakt jako nadřenej, namakanej a má asi 77, takže šel hodně silově nahoru. Teď jako mu bylo 20, takže zmužnil, že jo, a myslím si, že tam tady udělá velký vlny. Jako, od člověka, co se jmenuje Islam Umachanov, ale taky čekáš, no, ale to je nepříjemný soupeř. A k tomu je to fajn kluk ještě, tak bych chtěl říct, že to vidím jako velký bonus.
A paradoxně je to postojář, no, takže by si čekal, že to bude dagestánská škola, ale spíš lidi vypne, než naháže. Hmm. No, co se týče těch men, tak jenom tady, když z plakátu ještě pak zmíním ty duely, tak je to Zátorský, Mané, Vondráček, Kareš, Bojko a Krčmář, což jsou jako ty hlavní jména, na který lákají. A když se podívám... Hvězda versus Grigaitis. Přesně tak. Hvězda byl v Octagon výzvě. 3x3 minuty, K1, 71 kg. Krčmář versus Sadauskas. Taky K1. Přesně tak. A pak je tam ten Mané. Které jdou podle pravidel undergroundu. Versus Lubčenko. 91 kg. 90. Ale ty vole, tak ten Heroes Gate tam měl nějaký MMA zápasy v loni. Že tam šel od nás Tom Nguyen proti tomu Žemlovi z Gorily. A byl takový, že když tam mezi těma provazama ještě, když tam mají takovou tvrdou podlahu, tak to házení mi přišlo, že to bylo trošku... Nevím, nebylo to na to uspůsobený. Že si fakt viděl, jak je ta podlaha tvrdá, ještě jako v provazech celkově MMA zápasy nepříjemné, musí to přesouvat do středu. Vlastně já jsem dělal strategii, že budeme házet na pletivu, nějaký techniky a Andrej, hele, víš, že to bude na Heroes Gateu. Je. No, takže úplně něco jiného. Ještě je tam Vašek Sivák, a nevím, jestli to není chyba, ale má tam 3x3, 91 kilo. To je asi chyba, to ne? Což asi... To 61, ne? Ne, jako jestli to není nějaký zápas třeba, jako že jde s nějakým, nevím, zajímavým soupeřem, který je těžší, ale mohli asi být spíš to možná jako bude... se Zátorem společně na Cvernu. Ale ten by nedal 91. A? To se ještě nemyslí. Ale každopádně Vašek Sivák taky by se měl objevit, zatím teda super, že jsem nikde nezaznamenal, ale... To zní taky, jako průvan a nesmysl štípání. Taky velký jméno, vlastně Vaška čeká na konci roku ten deák a teď ještě Kejta, který nakonec nebude na konci roku na tom turnaji, tak vyzval vlastně Vaška, že by si to mohl dát v postoji, kdyby chtěl. Ale háček je v tom, že ten Fight Night Challenge někdy tuším 26 a pak Octagon 30. nebo tak nějak, že tam je fakt jako rozmezí řádu dní, takže úplně nevím, jestli jakoby do toho Vašek skočil takhle rychle, nebo jestli jak vůbec se vyplatí ten zápas domluvat, když nevíš, jak to dopadne, že to je fakt jako třeba 3-4 dny, 5 mezi tím. Kejta podle mě ani nepočítá, že ten zápas do konce roku mít bude, akorát furt jako chce jako zkoušet nějaké růžky. No. A určitě mě tohle zajímalo víc než Sivák s Deákem. Teda, jo, ne, to určitě, jako to by bylo hezký, ale on ten, jako ten Fight Night Challenge takhle koncipovaný, že ty zápasy jsou takový, to je prostě takový jako exhibiční styl, nebo jak to říct, prostě dostaneš zápasy, který bys nikdy nedostal, a zase jako po ty Vánoce je to takový zpestření zajímavý. Kdyby ho Deák nahnal do rohu a vyhrál jako Carlos s Marpem. No. Ty krávo. Jinak Deák údajně měl mít poslední zápas v ACA jako té smlouvy, takže teď se asi bude řešit, jenom jsme to řešili minule, jsme nevěděli, tak teď se bude řešit asi další budoucnost. Odveta zmá. No a to je z toho Heroes Gate, oni říkám, jako bohužel i když to jako Octagon s tím spolupracuje, tak ty nějaký grafiky tady jsou, ale že nějaká jako startovka tady ještě není zveřejněná celkově, takže to co jsme zmínili, jsme dohledali a určitě se ještě bude nějaká startovka, je to teda v neděli na Octagon TV. Anebo... V promu jsme viděli, že úplatky neberou. Tak. Neberou platky, no se z toho zblázníš. Zajímavý promo. Okay. Kareš jako... to udělá i zadarmo, tam říkal. No, tak tam se nabízeli spoustu mýmů, že Kareš nechce peníze tak a tak dále, ale to už je asi jiný příběh. A vlastně ještě, když jsme tady u toho, jenom než na to zapomenu, tak zajímavý promo udělala i Lucerna, která vlastně pořádá ten turnaj konci ve spolupráci s Patronem. Ale? Radim teďkon tam láká, psal článek o tom, co nás vlastně všechno na tom turnaji čeká. A problém je bohužel v tom, že oni vlastně to pojali ve stylu Peaky Blinders, jakože hodně, jako nevím, jak to říct do slova, nebo prostě no, mají tam zbraně a bohužel prostě jako... Vypněme mikro. Facebook ti nedovolí v těch jako případech ten příspěvek propagovat, aby se dostal mezi lidi. Jsou docela přísný pravidla na ty propagaci, to si týče třeba nějaký nahoty, násilí, krve a tak dále na Facebooku. Na Facebooku obzvlášť. Tak, takže to neprošlo, takže se to musí sdílet jako tak komoditně, takže kdybych chtěl někdo podpořit Lucernu, tak sdíl, má to samozřejmě Lucerna i Matouš Raimond, to mají jako u sebe zveřejněný, takže sdílet je to, říkám, v tom Peaky Blinders stylu, takže Vasil Ducár s tím, s Čepicí a s Koltem a tak, a to mám hrozně rád ten seriál. Ale se na tom záležet a bohužel to jsou takový ty jako vlastně to nedomyslíš tu danou chvíli, že si říkáš, udělám skvělý promo, bude to putovat a nakonec a se to prostě sekne. Můžeš sdílet trailery na filmy, můžeš sdílet hudební klipy. Samozřejmě, tak místo trailery sdílej v obrovské společnosti, které mají s Facebookem trošku jako jiný vztahy nebo jiný peníze a tak dále. Prostě jako ty jako řadový uživatel Facebooku si v lesčem hrozně omezený, no, takže bohužel. Sám seš ve všem hrozně omezený. To už jsi tak slabý, že to.
Hele, no, budou ještě něco. Dva turné One Championship. Zase dva? Ve dvou dnech. S tím, že... Počkáte, teď mám... One. Já si myslím, že já mám jenom jeden, teda, kde je ten druhý? Moment, na Tapology, na to koukám. No, 18. máš pravdu. Ten bude na Primu a 19. je číslovaný. No, takže pátek 18. hlavní zápas Abasov proti Límu, main event Rod Stan Klasiry. Lee se jde pokusit získat druhý titul do Veltru, že je šampion lehký váhy. Abasov se ho snažil získat v minulém zápase jako druhý titul, on je šampion ve Veltru, tak se snažil získat titul střední váhy, kde absolutně nestačil na Reiniera de Ridera. Ještě teda projedem kartu. Je tam Daniel Kelly, což je grapplerka, oblíbenkyně Jirky Bartoše. Pak je tam Ruslan Emilbek 19-3 proti Isimu Fitikefuovi, který má 7-0. Pak je tam Jonathan Hegarty, který mu snad už vyjde zápas. Teď měl asi nejhorší rok v kariéře, kdy musel furt rušit zápas za zápasem. Snad tři v řadě, je mu teď snad 24-25 let. Takže přibrzdil kariéru, ale skvělý postojář. Jo, to je Muay Thai. Pak tam jde Cosmo Alexandre. Ale má těžkýho soupeře teda. Jo, jde proti Vladimíru Kuzminovi. No pak je tam Cosmo Alexandre. Ještě je tam Kevin Bellignon. Povídej. Což je bývalý šampion. Okay. Filipínec, koukám. Mm. No a Cosmo Alexandre, tak to je ten, který vypnul Sage Nordka, tak když se od něj očekával od Sage, že udělá velký věci ve banku a hned chytil tady toho Magora. Já jsem ukončil kariéru od té doby, nevím, jestli neměl žádný zápas Sage od té doby. No, ale on taky ne. No, Cosmo Alexandre a teďkon zde v Muay Thai. Ale s Cosmo zápasil někdo z Čechů. Kohout. Matuš Kohout, jo. A teď konc to není MMA, ale říkal právě, že jako ty bomby, který zažil u něj, že jako málo kdo má. Takže... A Cosmo je taky ve hře už strašně dlouho. Cosmo má ten legendární highlight, jak svípne tu jednu nohu a když soupeř dopadá na zem, potom svípu, jak dostane to koleno. To je on. No, okay. No, že to je takový známý hrozně highlight a nikdy nikdo nenapíše, jak ty lidi, co to, nebo ty stránky, co to překopírovávají, tak to jenom někde ukradnou, vůbec netuší, která by je napíšou. Ohodnoťte tenhle knockout 1 až 10, ale že jako netušej. A Cosmo měl i třeba skvělý zápas s Holtzkenem a ten tam Holtzken přejel, tam ukázal jako, že ještě někde je ta světová úroveň. Pak je tam Bibiano Fernandez, který prohrál titul proti Linekrovi, bývalý šampion, teda další jede proti Stevenu Lomanovi, který má 17-2, Bibiano teď má 24-5 a je fakt skvělý. A pak je tam ten main event o bantamový titul Muay Thai Rod Tang proti Josefu Lasirimu. Riadna Mastenica. A k hlavnímu zápasu říkal Ráďa. Tak. A druhý turnaj je o den později 163. Jo, a ten první je na Primu teda. Jo. Tak, tak. 163? Jo. November 19. Růžová karta. Jo. Růžová. Krása. Ježiš, co se bude prověrka z tajských jmén, co koukám. Tam není? Je tam. Co tam je tam? Ale mě jako na první dobrou tady ta karta přijde, no ten spodek mi přijde trošku slabší a nahoře to dohání těžce. Tak vezmeme ty čtyři hlavní. Je tam Yushin Okami, to je veterán UFC, který šel dvakrát se Silvou a má už jako bohatou kariéru, 37 vítězství, 14 porážek a jde proti Aungla Nsangovi, bývalýmu šampionovi, dvojnásobnýmu, double champovi. Že byl střední a polotěžka. Než mu Reinier všechno sebral, viď? Jo, sebral mu všechno. No, takže tady to asi jako bude ve prospěch Sanga, ten zápas. Myslím si, že Yushin Okami už má to nejlepší za sebou, že má fakt dlouhou kariéru. Vypadal ale i Aulang Sang v těch posledních zápasech, jako že má to nejlepší za sebou, takže tady to bude o to, kdo to bude mít opravdu za sebou to, asi. No. Tony versus Diaz. No. Já se ještě jeden předchozí zápas zmíním. Kwon Won Il a Mark Abelardo. S Markem jsem byl v questu, proto ho sleduju celou dobu. Má to nahoru dolů zápasově, ale vždycky je to atraktivní. Vždycky do toho skáče po hlavě. A jeden z nejlepších zápasů měl s Honey Badger přes dívka. Každopádně tam se stříleli tam zpátky. Nakonec to skončilo takovým propadlým loktem, kterým zastřelil toho druhého klučinu.
Takže Mark, určitě pěkný zápas bude. Ať to bude tak nebo tak. No a potom Shinya Aoki, další velký veterán a má ruského soupeře Saigida Iza Khmaeva, který má 21-2 a podle jména působí ostře teda. Nevím, jak na tom, je, jak na tom bude Aoki proti němu, což je největší, že jo, teď legenda asi zemařská, on a Sakuraba budou největší asijský grappleři, podle mě. A on porazil, počkej, Aoki šel s tím Sexy Amou, nebo jak se jmenoval? Jo, jo, jo. Jo, naposledy v MMA porazil Eduarda Folayanga. A od té doby... Taky velký jméno. Dalšího bývalýho šampiona. Jo, no a Akiyama vyhrál ve druhém kole nad Aokim. S tím, že Aoki od té doby šel s Keidem Ruotolem v grapplingu a tam není žádná ostuda prohrát, no. Tak. Ale nebyl ukončený až na body. A pak v finále Iraj Azizpour proti Romanu Krikliovi, finále One Championship Heavyweight Grand Prix v kickboxu. Krikli a hrozný zabiják, Iraj Azizpour, hrozný zabiják, který to zkoušel tam Azizpour v tom semifinále otočky a nakonec nad tím Chavezem, který je taky na undercard tady, tak tam vyhrál na body, ale zkoušel nesmyslný techniky na to, že je těžká váha a s Krikliou snad už zápasili někdy, myslím si, že to má, že to má historii a Krikli a jako tady asi velký favorit a ten dlouho neprohrál, tak dlouho naposledy 2015. Tak akorát sdílelo Vanko, Mighty Mouse, jak doporučuje sledovat Krikliu, že to je, co se týče postoje, jedna z nejlepších věcí, co se dá vidět. Hrozně, jako kopačky na hlavu, na tělo, box, strašně silný. Fakt výborný bojovník, akorát k tomu hlavnímu zápasu nám moc co říct. A, ani výslovnost asijského tajského jména, jako Hiroki Akimoto zvládnu. Jo, bavíme se o featherweight tituláku v kickboxu. A proti němu... Bančamek. No jasný, ale tak to má... To má i Buaka, to je ten gym akorát. Pečtanong, řekněme. Tak... Peč Fergus. Pečtanong, Peč Fergus. No, ale ne, nevím, co bych tomu řekl, ale tituláky v postoji ve vanku jsou vždycky zárukou kvality. Rozhodně. Určitě. No a 2.12. nás čeká obhoba Derridera. Yes. Takže Vanko teď má dobrý... Jo, reklamní pauza, pojď. Reklamní pauza. Děkujeme, že nás sledujete a podporujete na Hero Hero nebo donatama na YouTube, kdo koukáte na YouTube. Řekni o donaty. Kdybyste Radima neviděli, protože to posloucháte, tak dělal koťátko, který prosí. Já jsem na operaci, takže... Tak budeme potřebovat nějaký prachy tady pro Pavla na, Pavle, tyže, to je styl, na zlamaný žebra, až se tohleto stane. Děkujeme klukům z Monstru za drinky. Dneska jsme měli kávu Fairplay Thinker, takže mrkněte na fpt.shop.cz, objednejte kafe nebo čapky. Jinde má taky čapku. Krásná je. Krásná. Yes. Ale kulichů už mám jenom málo, takže kdo chce kulicha, tak si pospěšte. Těch je jenom pár a nový jsem ještě letos nestihl pořešit, takže další letos asi nebudou, protože to nestíhám. Kupujte férový myslitele. Kupujte a podporujte nás jako férový myslitele. Jeste magnézium. B-side. Od B-side na zimu se to hodí dvakrát tolik. Rozhodopádně, od minula už jsem to nasadil a... Už jsi imunní, jo? Jsem úplně imunní. Už jsi spodkům, jsme všichni tři imunní. To jsme, ale to je díky panu Pereirovi. Já jsem budu tou dávku imunity a budu dobrý. Štěc. Spolupráce máme pořád stejný, choktopus.tv, promokód HOMOLÁK15 a goldnutrition.cz, pokud byste potřebovali i něco jiného než magnézium a imunitu, tak tam mrkněte a promokód je HOMOLÁK10 a nezapomeňte hrát v Fantasy Ligu. Přesně tak. Yep. Teď byla vypsaný všechno. Výživná na body, takže neustále se byly tři turnaje, jsou tam zase nové vychytávky, takže určitě mmashorties.fantasyleague.cz a link je v popisku. Z fantasy se rýsuje jedna zajímavá věc do budoucna, což nás napadlo náhodou, ale... A teďkonc můžete typovat zápas Terezy Bledý, takže na to pomalu přejdeme. Yes. Já tady jenom shrnu, jestli vám chcete píchnout s tímhle tím projektem, baví vás to, tak to sdílejte, říkejte o tom kámošům, dejte donate na YouTube, nebo se přihlašte k pravidelné podpoře na Hero Hero. Jsou na pracáku. To radši ne, radši něco dělejte.
jsme zpátky. A jdeme na UFC. UFC a Terezu Bledou, která hned vlastně ve své premiéře vykopne turnaj UFC, že jde hned jako první a ten turnaj je už od 19.00. 7 večer. Takže krásný čas. Jde proti Natálii Silvě, která... Je to Natália Silva, viď? Je. No a zase pět příjmení klasicky, jak ta Najara Maja posledně. V já si jí tady s tou furt pletu, že říkám Najara Silva. Tak už jako první dva zápasy spojený s UFC a hned jdeš s Majou a se Silvou, tak to je prověrka. Jedna se jmenuje Najara a druhá Natália. Takže... Příště s Pereirou. Každopádně. Jo, jenom ještě když jsme u Pereiry, viděli jste jeho ségru? Taky, že jo, je v Glory. Ano. Ano, no ne, teď podepsala smlouvu s LFA a to je normálně Pereira, já jsem se koukal na její highlighty a to je Pereira v ženským. Takže... Hodně štěstí, tyvo. Takže je velká skerovaná. Jako je, taková... Vypadá jako vězeň. No vypadá jako hitmenka, hele, takhle ti to okay. Řeknu. A má taky levej hák. No, takže Natália Silva. Já když jsem na ní koukal, tak jsem viděl nějaký ty starší zápasy, kde šla i například s Marinou Rodriguez a bylo to všechno na tom menším rybníčku v Jižní Americe, v brazilský turnaje, ten Jungle Fight a takhle. A měla převážně dobrý armbary, že většinou, když to vzala na zem, tak šla různý nástupy, ať už ze zad nebo z horní pozice, ale skákala do armbaru, zkoušela nějaký kopačky, protože Andre hned říkal, že je to taekwondo black belt, tak že ty kopy jsou hlavně nebezpečný, tak jsem potom koukal, ale bylo to vždycky takový bez nějaký další strategie, vždycky to tam tak poslala, ale ani jako nevěděla, jestli tím chce ukončit zápas, jestli to propagační, nebylo to nic extra a ty soupeřky přejížděly většinou na to, ona má snad 12-5 teďka a přejížděly na tu tvrdost, že prostě když jí zkracovali po těch kopačkách nebo jí to vůbec nenechali dávat, dávali klinče, teda kolena v klinčích a dokázali jí zdolat na tu tvrdost a ona svou výhrou v roce 2019, kdy měla už nějaký pětikolák, vyhrála nějaký titul, tak získala kontrakt v UFC. Ale až po snad 3 letech měla zápas, teď nevím proti komu, ale vyhrála to na body a tam šla hrozně výkonnostně nahoru. Jsem si říkal, že i pro tu soupeřku to muselo být nepříjemný, že kouká prostě na její starý zápasy a říká si, jak to je hratelný, to je v klidu. A pak najednou přijde frajerka, je v úroveň lepší, vyspělejší. No a tam už jako všechny ty věci byly seskládané do nějakého gameplanu a vyvinula takovej tlak, nenechala se naházet. Určitě šla hrozně nahoru a proti ní Terka, která víme, jako, že ta strategie bývá docela na jedno brdo, ale jako bude to Terčin nejtěžší zápas. To si nedělejme iluze, že by to byla nějaká dávačka. Je to fakt těžká soupeřka, ale Terka... Věřím, že na to má, že jako tou zarputilostí to může urvat a že když si za ní spojí ruce, tak brazilka poletí. Jaký tam máme kurz na typ sportu? Tereza Bledá je outsider z 1,96. Přitom začínala na 1,55. Fakt, jo. A brazilka začínala na 2,29 a nyní už je 1,75. Pardon, teď to fláknu. Na brazilku je vsazeno 372 tisíc a na Terezu 197 tisíc. To jsou velký sázky. Takže jako zápas 50-50 za mě a Terka bude muset ukázat nejlepší výkon, aby jako fakt se tam prosadila. Nevím jak s finishem, jako brazilka už byla ukončena. Jak jsem říkal, dávat si pozor na ten armbar na té zemi, hlavně protože jsem to viděl jí chytat asi ze 3 různých pozic při přechodech a takhle. No a Terka prostě má největší přednost tu hrubou sílu, no. Že jakmile ty frajerky chytí, tak většinou zjistí, že si myslí, že to bude nějak, ale nehnou s ní o centimetr. Takže jsem sám zvědavý, jak se popasuje takhle jako s tím skokem úrovní soupeřky. Posledně to měla 30-26 v tom kontendru a dala tam ten hezký spodek kolenem. Jsem sám zvědavý, jak říkám, no. Takže držte pěsti, Terka jde na to. Tak. Přejme dobrou premiéru. Nejlíp s bonusem. Os. Vítězství. Os. Team Pereira. Co dál tam vypíchnem? No, tak já se na to podíval, já myslel, že jdeš odhodlaně jako povídat.
versus Maria Oliveira Demopoulos, jenom vím, že to je tak skákala Roginovi kolem krku. Tak jak byla uteče, veď, dřív. Taky. Asi můžeme přijít spíš, ještě ten Ricky Turcios, ten je z Ultimate Fightera. Je to možný? To jméno mi co říká. Tu kartu. Nemá ani profil na Wiki, takže... A není to ten, jak byl v té Volkanovské Ortega sérii? Je. Tak jestli je to tenhle Ricky, tak jsem si říkal... Takový Indian trošku je to, ne? Myslím. Není? To je jedno. Je to takový... Jo, je to to. Je trošku Indian. A on teda vyhrál ten Ultimate Fighter? To je taky jako japonský Indian, ty vole. A je to každopádně to Američan, teda. Jo. Japonský Indian japonský. Je teda Američan, jo? Nebo... Je to tak. Pomsta japonského Indiana. Původní obyvatel. Japonská rezervace. No, ten naposledy prohrál s bratrem Firase Zahábího a Jemanem. No, předtím měl vítězství v UFC. Ale nevím, neporadím sásky stejně, tak nevím, proč to tady rozebírám. Jedem dál. No, nejlepší kurzy na typ sportu, se kterými taky spolupráce. Jdeme asi na hlavní kartu. Ne? V popisku videa odkaz na bonus. Ne. Registraci s bonusem. Tak, hlavní karta. Madalena versus Roberts, první zápas. Takzvaný Hot Chocolate Roberts. Madalena, ten si pamatuju, že rozmlátil. Hot Chocolate ze šláčku, až má ty bílý basy. Dobře. Madalena si pamatuju, že než Klein dostal toho soupeře, na kterým se chytil, na kterým uhájil ten kontrakt. Smith. Devontae Smith. Tak stopletu. Tak to nebyl Madalena, co s ním šel. Tak jo, tak tady vařím z vody, ale jako Madalena má několik finishů v UFC. Někoho vyplnul na spodek, tak to nebyl ten Devontae. Nebyl to nějaký Bartoš? Ne. Ty vole, ten vydrží 6, tady ten somrák šel po prvním. Jsi vlastně říkal, že si ještě vybereš pořadí těch úderů. No, já jsem to říkal, že to nechám na vás, jako. Tak ty jsi nejhorší, že jo, tak jako mě šlo o to, že ty bys no mohl jo, začínat. Ale radím je nejpřemotivovanější. Ale je mi to, prostě hol jsem prohrál, takže... Já ho ušetřím. A co když dostaneš jako... Abych tě nešetřil. A co když sedne ta první... Jasný, ale já ukážu, že jsem lepší, že jo. A víš, když sedne ta první a poješ do nemocnice, tak musíme ještě pět dodělat někdy. Víš co je to? Na tom lůžku. Tak jsme tě přišli navštívit. Máte tady navštěvu. A tam ty černoši s tou rakví. Confident. My jsme právě, když jsme jeli sem, tak jsme řešili, že když se dřív dávali jako tresty rány bičem, tak si nebyl fyzicky schopnej třeba těch 10, že třeba si měl úplně zničený záda už po prvních 3-4, byl si v té agonické bolesti a oni ti řekli, tak jo, tak se zahoj a zbyl jich 6 příště. Takže je možný, že se to bude rozkládat na různý Hele, seance. Ale nakonec to dopadlo dobře, protože táta měl sen, jak to říct, prorocký, že jste prohráli a že jsem Radimovi trefil a že jsem ho vážně zranil a šel jsem do vězení, takže... Takže to nakonec vlastně všechno je tak, jak má být. Hele, jestli půjdeš do basy za to, že flákneš Radima, klidně tam půjdu dělat sociálního pracovníka. Hele, přesně jak říkáš, všechno je, jak má být, já jsem měl pravdu a to je moje největší vítězství. Já bych měl fešácký vězení naštěstí, takže to, jako bývalý pracovník bych nešel mezi tu chátru, takže já jsem v pohodě v tomhle tomu hledu. Já myslel, že kdyby se domákli, že jsi tam dřív dělal, tak bys byl za fešák. Ty vole, no, to by byl. No, to bych byl právě chráněný, že? Protože jako bývalí zaměstnanci jsou rizikový osoby, takže jsou speciální oddělení pro policajty, hasiče a tyhle ty vojáky lidi, kteří nesmí přijít. A clickbaitery. Dohromady s ostatníma, takže... Nemůžou mezi vězně, ty vole. Takže bych tam byl s nějakýma policajtama a tak. Takže ty seš ten, co napsal, že John Jones reaguje, že jo? A pak tam bylo emoji, vole. To mohl být kdokoliv. No, tak pojďme k zápasům. Ještě teda zmíním, že tam jde Jennifer Maia na prelims. Jenom k tomu Madalenovi, ten už má teď asi 8 nebo 10 vítězství v řadě. A naposledy se představil na stejném turnaji vlastně Jirka Glover. Tam přijel toho Emajeva úplně. To byl ten spodek vlastně. OK. Já se podívám, kdo je v tom zápase vůbec favorit. To je podle sáskových kanceláří. Ale z posledních 5 výher má 4 knockouty. A vždycky jako je tam jednotný číslo jako punch. 1.19. 1.19 a na Dennyho Robertse 4.19. Má to svůj důvod. Zajímavý zápas určitě Muslim Salichov a André Fialo. To každopádně, ale Salichov posledně dostal od Jingliang. Tam Jingliang dal jab na nohu.
ze začátku a připravil si tím tu vypínačku a nenapadlo mě, že Salikova uvidím, že dostane jako vyloženě takhle bídu v postoji. A Fialka taky prohrál na tom Jirkově turnaji, ne? Nebylo to ono? Kdo? Fialo. Říkám si Fialka. Jo, ten tam dostal čerta hroznýho. Jo, já si právě myslím, že to. Od toho Matthewse. Matthewse, jo, máš pravdu. Jo, byl to ten. Matthewsovi předal pochodeň totiž Diego Sanchez. Přiskočil to. Jak je to kurzově, je to vyrovnaný? Je, no, 1,82 a Fialo 1,90. Tak oni jsou oba po čertovi. To bych právě čekal, že toto. A asi bych ani netypoval. Fialo mě hrozně překvapil a potěšil mě v těch zápasech, krom toho posledního, takže bych věřil jako jemu, ale Salikov byl taky do té doby šikovnej, takže spíš se těšit na to, že to bude atraktivní zápas. Ale Salikovovi už se asi hlásí věk, protože tomu budou 4-5, ne? Skoro. Víš, co tam má za fotku? Hele. 38 je. Vidíš? Ty králo. 38, malý borec. Ten nosánek ale má dobrý. To má. To má, no. Čarodějnický. No a další zápas, který asi nemusíme úplně protahovat, je odložený zápas Sherman versus Acosta. To kde... není odložený zápas, to je s někým jiným. Že on měl jít původně s tím. A teď Acosta zápasil a vyhrál. No. A měl jít původně s ním, tak tudíž je to... Nebo neměl? Neměl. Měl jít původně s tím, že... S Vanderou? S Jaredem Vanderou. Si pletem boxovací pytle UFCčkový. No. A Vandera měl potíže při schazování, byl těžký váhy. To už je kumšt. Proto, a nevím, jestli to souviselo jako přímo s tím, ale myslím, že tam má napsáno health issue, něco takového při přivážení. No a proti Shermanovi je teď Acosta, který má 8-0, vyhrál nad tím Vanderou na body teda. On šel s Vanderou, jo. No, ten zápas byl. Tak s kým měl jít jako Sherman teda? S Turmenem Ermenem. Jo, s Joshem Parisianem, to se mu zrušilo. Dobře. No a Chase Sherman je náš oblíbenec. V předminulém díle jsme ho velebili. Tak, navrátivší. Tam je to srdíčko, takže... A srdce je tady karlovarský, viď? Přesně. Sice z Kanady, ale srdce varský. A potom Ion Kutelaba proti Kennedymu Zečukvu. To bude mastenica, co taky? No, bude... Asi na jednu branku, myslíš? No, od tak, koho? Zrovna jsem, já myslím, že Kennedy... Mě už prostě Kutelaba nějak, jako když přežiješ svého čertění na začátku, tak většinou najdeš cestu na něj, no, nevím. Že mi přijde něj zajímavější ty nástupy a stardowny a všechno, než... Má teď dvě prohry v řadě. Naposledy porazil Devina Clarka a Kennedyho jsme tady řešili minule, to je jediný člověk, co porazil toho Ulberga a Sadesanyova týmu, kdy dvě kola se nechával jako být a ve třetím kole to vybalil. Myslím, že Kennedy je levák. Bob. Levák Bob. Tak snad nešlápne na hrábě. Věřím Kennedymu. Já bych za ten kurz věřil Kutelábovi. Asi bych ho jaký zkusil. Jako za 2.34. Teď je v té pozici, že udělá silný start. A bude to muset urvat. No. Kennedy 10.3, ale... Na Kennedyho 1.54. Víš, jak dopad v Dallasu, ale... Kdo? Kennedy. To už je to... To jsou perspekulovaní hrášky, ty vole. No a hlavní zápas. Těžké váhy. Derrick Lewis versus Kamil Minda, teda Sergej Spivak. Cože? Já jsem vzpomněl, jak to to... Jo, on je King Kong, že jo? Jsme říkali, že by to byl krásný střet dvou King Kongů. No a teda Sergej Spivák, který posledně porazil Augusta Sakaje, byl to krásný výkon. Fakt se mi to líbilo a říkal jsem si, že když tady takovýhle výkon podá proti špičce, tak může vyhrávat úplně v pohodě. Jediná jeho nevýhoda je, že je prostě malá, těžká váha. Že většinou ty zemaři, když jsou o 10 kg menší než soupeř, tak mají velkou nevýhodu, ale on si to uměl fakt krásně ulehčit ty techniky. A dal tam podívej se třeba jako na Romanova, to je taky podobný. Je obrovský? No, on jak byl obrovský, tak teď oproti tomu, on šel že, s tím, s pojišťovákem. Jo. Tak, no a koukni, schválně si najdi ten zápas, když s ním šel. Mm-hmm. A co tam Vobr. Je? No ne Vobr, ty vole, takovou vanu, ty flabr z toho, vole, s RFAčka, ty vole, takovejhle. Jinak teď jsme viděli, Mitrič to byl.
Je to, jak jo, strašně ten je vysykanej zase. Jak, jak jako šel z jaký postavy na teďko, jakou má postavu, to jsou jako... Mitrič porazil Hrona, když měl asi 130 kilo. Dva různý lidi, nebo tři různý lidi. Teď je fakt na střední váhu, ty vole, no, to nechápem. No a chtěl jsem říct, že když Derek Lewis měl naposledy po... jako hodně podobného soupeře Spivákovi, že wrestlera a menšího, tak to byl Viktor Pešta. Mi přišlo, že ten jako na stůl hodně podobnou strategii, kterou teď bude, no v jejich šlepějích teď bude Spivák. A i Pešta dokázal jako ty dvě kola hezky wrestlit Luise a pak tam nakoupil a prohrál ve třetím, ale předvedl solidní výkon a Luise, když tu zem zlepšil v posledních letech, tak není tajemství, že je to prostě achilová pata jeho a začal být ukončovaný Derek na to, že byl s nejtvrdší bradou. Ten poslední finish byl takovej s tím Pavlovičem sporný, ale prostě jako... No, ale jako teď v posledních třech zápasech, v posledních čtyřech zápasech má tři prohry na finish. Koho favorizuje? A mě ten Tuivasa, jako tam to... Takový nevýrazný. Ale já nikdy, jako asi Luise nikdy nechci podceňovat, protože víme, že jako no, tak tam stačí jedna, ale Luis KO... Tam, protože tam něco pošle prostě. Dával by to smysl, jako vypnul ty volej Blejce, který je stokrát lepší, prostě Zemař. No, tak. Asi řeknu Luise, ale to je takový ošemetný, že jako... Spivák je největší technik a Luis je největší humpolák, ty vole, který tě takhle odstrčí, pak ti dá dva granáty, ale ty si zavrávora, ale vypnul tě. No, jako nedělal by prostě se, kdyby Spivák vyhrál, ale peníze bych dal na Luise asi, kdybych musel jako na někoho vsadit. Asi bych zkusil Luise. Já bych ho jako velice rád vsadil, protože na samostatný vítězství Derika Luise je 2,50 a 1,48 na Sergeje Spiváka. No to... O to jako víc bych určitě bych bral potaz, že ten Spivák bude prostě menší. No, Luis je těžkej, sice je to vana, ale je těžkej. A kde je vana, tam je rána. Přesně. Tady dvojnásob teda, no ty vole. No. A Spivák jak naházel toho Grega Hardyho. Ty krávo. To jako by tě nenapadlo, že naháže takhle někoho, kdo schazuje do těžký. A fakt ho nadzvednul a pak ho domlátil na té zemi v prvním kole. Spivák je fakt... Možná přijde jeho čas, i kdyby teď nevyhrál, tak si myslím, že ještě hodně, hodně předvede, protože to je jeden z nejlepších, nejtechničtějších wrestlerů a třeba přijde nějaká porážka, která ho donutí se nad tím zamyslet a něco ještě nabere. Polární medvěd, viď? Polární medvěd. Proti Beastovi. Polárbír. Máme všechno z těch věcí, co bylo a bude? Máme. Já myslím, že jo, takže nějaký novinky ještě. Novinky můžeme jenom rychle proletět. Jake Paul versus Andrew Todd. Teď jsme teda vrátil, proběhnul zápas Mayweather versus Deji, což úplně zůstalo jako bez povšimnutí, mě přijde celý MMA komunity, včetně nás, a co jsem viděl nějaký highlighty, tak to byla jako jedna z těch jako větších komedií a exhibits, ale co byl teda highlight toho večera, tak John Fury, protože Fury taky na tom turnaji zápasil, tak John Fury, táta, že jo, Fury sundal triko a hlásil tam Jakea Paula v ledišti, výborný moment. Čekaj, že jsi si ukládal nějakou fotku, která to výborně ten turnaj vystihuje. Jak to je zmačkaný mezi provazama tam. Provazu, nevím, jestli to bude vidět, ale když tak to ještě hodím na shorties. Takže tam proběh ten turnaj, myslím, že to bylo v Dubaji, takže viděl jsem vlastně Macha, že byl zase s Floydem, se spojili a tak dále, ale tahle ta akce vlastně jako v rámci těch jiných turnajů úplně zapadla. A když jsme u těch pólů, tak ještě jsem chtěl zmínit, že Logan byl v nějaký show a řešili tam ty zápasy a Logan Paul šel taky s Mayweatherem. A Logan k tomu dodal, aspoň jsem s Floydem vyhrál tři kola. A teď všichni, jak jako nebyli kolem jeho jesmeni, ty se mu všechno přikynou, jenom aby si je tam nechal blíž tebe, tak jenom od té doby, co si udělal, cože? Si nevyhrál tři kola a on jsem nabodoval a ten druhý jenom hele, během toho zápasu jsem psal kámošovi, Floyd se na něm rozcvičuje, jen se rozjíždí a nechává ho si dělat, co chce, ale vyhrává kola a teď Logan se zeptal, a kolik teda myslíš, že jako jsem vyhrál kol? Ani jedno, jako to je za otázku. Takže tam byl ten náraz s tou realitou, oproti tomu, jak mu všichni všechno přikynou a fakt mu řeknou, jo, máš pravdu, jsi nejlepší, tak najednou, když je mezi cizíma, tak se nestačí divit. Je to tak. No a jinak přesně, jak říkal Honza, rýsuje se asi zápas jako Paul versus Tate, což Tate je taková ta sporná postava sociální sítí. Ale bývalý fakt skvělý kickboxer, to se musí nechat. A vlastně jako i marketingově jako asi jako ne genius, ale se šikovnej borec, protože jednu chvíli se vlastně nemluvilo o nikom jiným než o Andrew Tateovi a asi jako se na tom hezky udělal promo. A pyramidu. Důležitý moment, nebo důležitá jako, teď nevím, co jsem chtěl říct.
důležitá novinka. Jirka už je samozřejmě v New Yorku, respektive v Las Vegas, ale v New Yorku ještě stihnul první stare down s Gloverem, kde mu Glover říkal, že tím, že se ostříhal, přišel o sílu a Jirka mu odvětil, nebo že si ji vzal zpátky. A, takže takový jenom trošku jako drobný rýpance mezi nima. Všichni tam psali, že jak postava z anime Jirka. Je to byl takový jako final boss prostě. To vypadá, kdyby měl knír dodělaný. A na dostanu, když byl teďko Teixeira. Sorry, ale to je prostě knír domalovaný. Koukněte i na toho Chandlera. Když byl Glover v rohu Pereirovi, tak bylo samozřejmě hezky vidět tu radost toho, ale vidíš na něm, že to je jako fakt starší frajer, protože tam byl jakoby ne úplně v tom fight shapeu, tak jako o to větší respekt těm jeho výkonům, co teďko předvádí, to je neskutečný. Určitě, no. A paradoxně, když jsem viděl, jak ho ten Rumble vypnul, tak on od té doby ustojí prostě víc. Hmm. To je zvláštní. No snad přijde jaký zvedáček podobný. Oba dávali rozhovory, kde vlastně já jsem tak nějak jako zpracovával většinou. Asi nepadlo úplně nic novýho. Glover jenom říkal, že prostě do toho zápasu jde jako s taktikou být trošku jako střídnější nebo klidnější. Trpělivější. Ze spousty jako těch situací vlastně mu Jirka unik díky tomu, že vyvolá ten chaos a málo kdy že šel po finiši jako za každou cenu a říkal, tak, že chce víc betonovat. Že málo kdy jsme viděli, že někdo jako tomu Gloverovi utíká, když ho má na sobě, tak většinou to dokázal jako udržet, rozjede ground and pound, drží pozici a Jirka tam hodně jako utíkal z těch pozic. Samozřejmě Jirka zase jde do toho zápasu s plánem tím původním teda vládnout, což se mu teda jako nepovedlo, díky čemu jsme dostali atraktivní bitvu, ale Jirka s tím, že on není spokojený, protože chtěl prostě projít skrze Glovera, což má v plánu teďkon. A když to vidím zpětně, tak třeba když šel Glover se Smithem, tak tam si řekl, dobrý, tak si pohne na zemi, ale nevadí mi, že ukončím za 3 kola. A teď s tím Jirkou byl takový přemotivovaný a nechával tam hrozně mezeru proti tomu, na co jsme zvyklí, že nejlepší jeho devíza je ta kontrola a to setrvání v ní a prostě to, že tě trápí, ty 5x zkusíš utéct, to už seš prostě, vole, odevzdanej. Ale s Jirkou nebyl tak trpělivý. Může Jirkou mi vyvolat ten chaos, ve kterém je dobře. Já si myslím, že jako sice Glover má takovýhle plán, ale že prostě ten Jirka tě stejně donutí prostě k nějaký té akci, pořád se hýbá něco, takže i když jako Glover chce jít do toho zápasu opatrněji, tak si myslím, že stejně jako ho Jirka vybudí a samozřejmě Jirka má jako jasnou taktiku. Poklepávat zase. To doufám, že ne, ale samozřejmě Jirka určitě udělá změny, protože tam těch chybilo spoustu v tom prvním zápase, už jenom ty naskočený kolena, že, který on ví, že prostě jako tam spoustokrát se to přesouvalo pak na zem zbytečně, takže si myslím, že uvidíme jiný zápas a doufám jako v dominantnější. Mě by zajímalo, jestli Jirka si řekne OK, tak na kolena seru, nebo si řekne, tak já je vybrousím a udlám je pořádně. A nebo si prostě připraví to nějaký to jedno, dvě, který padnou, že jo. Na druhou stranu si Jirka ví, že ten Glover vydrží, že trefil ho tam fakt několik i to koleno vlastně jakoby ze stoje tam trefilo, takže je to takový, že ho nevypneš z první, tak spíš jako akumulovat ty údery. Jo. Pověz nám o dvou věcech. O doméně, jo, webu, jasně. A druhá o tiskovce po UFC. Jo, jasně. Jenom zaznamenali jste menší potyčku na UFC. Dylan. Bylo jich víc. Ne, mezi Holandem, Jamalem Hillem. A s Kamaru Usmanem. Kamaru Usmanem. No. Jo, viděl jsem nějaký video, ještě to, a plus tam byla potyčka zase Diaz versus Dylan Dennis, byl tam ještě Audi Attar, což je vlastně manažer. Jedna z vysokých postav toho Paradigm managementu a Diaz tam nějak jako spolu mluví a pak tam přijde Dennis a někoho tam zase lískne. Nebyl teda Dennis, ale někoho od Dylana tam Diaz trefil, když se ptali Dejny, jako jestli něco na to říká, tak říká, že ho to nepřekvapuje, jako, že jestli to vůbec někoho překvapuje. To je tak šéfský, ale on vždycky dá tu facku a pak... A viděl jsi ještě to s tím kelímkem, nebo co to tam hodil? Jo. Jenom tak nenápadně a odešel. A jenom doména nahodil Honza, tak doména hrozně se to řešilo minulý týden, protože se zjistilo, že doména fabrikmma.cz i .sk odkazuje na stránky RFA. Všechny ty koncovky. I další. Já jsem zkoušel jenom to. S 9 koncovkama a všechny jako odkazovali. Takže to zmínil Ondra Novotný, tak jako nenápadně, ale jako tak samozřejmě to je zase jako klasicky takový to jako meziřádky, že přímo nejmenuje, ale... Teď dáš fabrikmma.cz. Sakra, jsem se překlikl, pardon. K tomu se dostaneme, to je vyústění příběhu tohleto. To je z bláznivý střel, ne? Frank Drebin. No a tak se to jako řešilo v MMA tím světem, takže jsme se na to samozřejmě taky podívali, je to pravda, že to bylo přesměrovaný, ono se dá i zjistit majitel té domény, takže já jsem se díval, majitel byl, teď nechci kecat, Petr Budaj, ale je to napsaný. Samozřejmě se hned prostě jako rozjel od tábora prostě jako
Octagon, co se týče fanoušků, tak jako hejt směrem k RFA, ale je nutný si uvědomit, že jako kupčení s doménama je tady jako od začátku internetu, se dá říct, to prostě někdo byl chytrý a když se objevil Fabrik MMA, tak hned nakoupil domény a vlastně Boris to vysvětloval tím, že ten člověk chtěl vlastně zvýšit tu cenu té domény tím, že to přesměroval také konkurenci, takže doufal, že Fabrik bude chtít vykoupit ty domény a zvýšit ta cena, kde je pravda, hele, nevím, někde mezi, aktuálně je to přesměrovaný přesně, jak říkal Honza na YouTube video, kde si lidi plácají po hlavě, což docela vystihuje tu danou situaci. A vlastně ta chyba je jako na víc stranách, jako Fabrik si nezajistil ty domény před začátkem. Tohle je jako běžný jev. Viděl jsem to i u dalších projektů, že se třeba něco oznámí a ta doména se kupuje až potom a mezi tím prostě ty lidi, kteří jsou chytrý, tak tu doménu koupí a buď jí nabízí za velký peníze, nebo ti prostě jako blokujou. Takže na to dávat pozor, když by někdo zakládal nějaký projekt, tak je dobrý tu doménu, která vlastně v té původní verzi je vlastně levná, to je řádově jako stovky, když si kupuješ doménu, takže si tohle to zajistit. A bylo taky jako halo vlastně jako relativně z ničeho, ale samozřejmě to zase, že jo, prostě jako tak vyvolává takový ty toto škorpení mezi těma organizacemi, takže vlastně jako takový moment atraktivní pro fanoušky a tak, ale konec konců vlastně jako Atila to nijak nekomentoval, neměli s tím žádný problém. RFA už buď to jako zrušili ten přístup, nebo prostě ten majitel té domény už to přesměroval, takže teď je ta situace taková, že někdo vlastní Fabrik domény a uvidíme, co s nima bude, ale Fabrik má každopádně svoji EU, tuším, doménu, která funguje, takže ta se dá normálně používat. A pak si ještě říkalo tiskovka, měli jsme Marcela po delší době zase na turnej, takže nazbíral spoustu materiálu, měli bychom s ním mít zítra takový jako speciální breakdown, může by řekl z toho zákulisí a povedlo se, což jako se může zdát jako ne úplně velký úspěch, nebo že to jako není z extra, ale telefon přemýšlí, si vizualizuje ty spotky, ale Marcel měl možnost dát otázku Danovi Whiteovi, což prostě, aby lidi pochopili, na těch tiskovkách jsou zavedený jména, prostě z Junkie, z Fighting a tak dále, a je to hrozně jako konkurenční prostředí, jako už jenom ten dodává první otázku na tiskovce a ty ostatní, tak nějak se tam o to perou ty obrovský servery. Pavel Bartoš, mám šortý, otázka na promotéry. Tady je to trošku jiná ta situace u nás, ale... Řekli mu, že si může vzít poslední otázku. Marcel se snažil vlastně vyjednat jako rozhovor s Danou, což je jako úplně jako skoro nemožný, takže to řekli, že ne, ale že mu dá jednu otázku, tak jsme domluvili, že se zeptá na Jirku Procházku, aby prostě toto téma trošku jako rozmíchalo. Představili nový trailer, takže se ptal jenom Dejny vlastně, co říká na Jirku, což Dejna říkal, že ho miluje, zkusíme na tváři. A pak se ptal, co čeká od odvety, tak říkal Dejna, že prostě ten zápas byl vyrovnaný první, že se to přelejvalo a že čeká, že něco podobného dostaneme teď, což my doufáme, že nedostaneme svým způsobem, že dostaneme dominantní jenom vítězství, ne, ale jde vidět, že jako Dejna jako se na ten zápas těší, vydali skvělý promo, který samozřejmě my vnímáme jako skvělý, o to víc, že je jako o Jirkovi, ale přijde mi jako, že jednosti povede. Když si vemeš to první, tak tam jo, si podle určitě. Mě jako nedocenil to, že někdo z Čech se dostal jako, nebylo to tam úplně jako zřetelný, ale tady už máš čistě tu pozornost prostě na toho Jirku. A je tam hrozně hezký moment, co jsem měl fakt u synu, když to vlastně tam zpomaleně, jak Jirka převrací pozice, má sobě Glovera, převrací to a pak je střih na to, jak chytá, jak to škrcení a moc hezky jako... Hlavně jako tím zápasem se Jirkovi strojnásobil fight time v UFC, že předtím jako sice měl dva skvělý finishe, ale nebylo tolik materiálu využitelného. No právě, že to první promo, tam byly záběry z Rizinu, že jo? Takže a teď konci je to prostě čistě, jenom udělaný z UFC. Jsou tam ty finishe, fakt je to pěkně udělaný. A pak jako když si ještě k tomu veme, že je to hlavní zápas před Blachovičem s Ankalájevem. Ty vole, a sluší mu ten pás. Paddy Pimblett s Gordonem. Jako, když jsme se s klukama bavili, jsme se tak nějak shodli, že asi jako 2-8 jednička byla turnaj roku, co do jako atraktivity těch výsledků, překvapení a tak dále, ale na papíře ten potenciál ještě furt leží mě na tom 2-8-2. Ne, ale tam tak jeden zápas vždycky může být dobrý, víš, ale že se sešlo spoustu jako dobrých momentů a výkonů. Každopádně v Americe říkají, že 2-8 jednička bude jeden z nejslabších turnajů roku. Jak nemají nikoho prostě na té hlavní kartě pořádně nějakou hvězdu americkou, to nepřitáhne. Tak je to nepřitahuje. Jako já jsem byl jsem unavenější, ale když se vemu jako ty ukončení a celkově ty výkony, tak mi to přišlo jako jedna jako z nejlepších karet. Úplně teda jako... 2-8 dvojku, takhle. Já myslel tuhle. Ne, tady to právě fakt, jako, jo, no, ale tam, že 2-8 dvojku považujou jako za jeden z nejslabších. Nevím, Gustav, se nechápu, že jako to nejsou, že není to americký hvězdy, že jo? Jo, chápu, no. Máš tam titulák neamerických zápasníků. A hodně se teď sklonuje, že prej jako Darren Till Duplessis by mělo být před skrešováním, že Till zase má problémy a teď to už... Boko, no. A teď už jako je to takový, že kdyby zrušil další zápas, tak by možná nedostal další příležitost. Že už jako je to fakt nepříjemný ho zaměstnávat. Měl mít snad třikrát s Hermansnem, co měl další zrušený zápasy.
Do toho, Vettori tam byl zrušený. Vettori do toho se vrátil a prohrál s Brunsonem, takže teď jako už je ve špatné pozici na to, že byl neporažený. Ještě ty Američani, když se vrátím k tomu, tak ty se těšili na toho Jonesa, o kterém se jako dlouhou dobu furt spekulovalo. To jsem viděl, že tam všude píšou, a co Jones, ty vole, bez Jonesa nic moc. No, dej na to jako vyvracel, že se žádný zápas se Stipem nedomlouval, že to klidně vypadá, že Stipe už zápasit nebude a takovýhle věci, a že to je nejasný, a zase jako odkázal, že bychom mohli vidět Jonesa v prvním čtvrtletí, kde to vypadá trošku jako podle náznaků, že samozřejmě máme leden Brazílie, únor je Austrálie, březen se počítá s Anglií Usman Edwards, ale vypadá to tak, že bychom možná v březnu mohli mít dvě akce, že by byla ještě jedna v Las Vegas číslovaná a tam by mohl být Jones, protože jinak pak už to zase nevychází, že už je duben, květen. No, asi podle mě se furt řeší jako Francis. Tomu vyprší v lednu smlouva. No, jako, tak tam máš Gána. Teď se budeme muset jako lámat situace kolem Francise, protože teď jako už se budeme muset rozhodnout, jestli pokračuje nebo nepokračuje, a Dana k tomu zase nic nového neřek a Francis jenom někde psal vzkaz, že se spotkal s Danou v PI a že to bylo překvapivě jako dobrý setkání. Ale že se vlastně ten Francis ale vždycky říká, že to je dobrý setkání, ale že ta situace kolem toho kontraktu se nehejbe, takže dobrý jídlo vždycky. No. Takže tam se jako říkám, asi se řeší ten soupeř, nevím, jak je na tom ten Stipe, že jo, tady už je jako plnohodnotný hasič, tak on je taky asi těžký jako být plnohodnotný hasič a k tomu plnohodnotný bojovník, který má s Jonesem, to taky jako asi. No teď Stipe nahazoval jako to video, že se vrací do přípravy. Tak byl na airbike, no, tak na to tetle, no, tak, Bartoš doma, jako, to zase jako není určitě, to nevím. Jones je plnohodnotný twitterový válečník. To taky. Jenom když ještě proletím rychle novinky. Octagon ohlásil novou velkou tiskovou konferenci, která proběhne 1. před turnajem v Ostravě a údajně se máme dozvědět, nebo má být oznámen největší projekt v historii Octagonu. Je to velké tajemství, které se... To zavání s dalekým zahraničím, ne? Které se... Nebo novým merčem. To jsem se nachytal, novým merčem. To ještě nebylo, ty vole, to oznámení na pondělí. Jako málo kdy už se takhle chytím, ale tady jsem se nadchnul, že mělo být něco ve 2 hodiny zveřejněný, pak se dívám ve 2, nebylo to, a v ten moment mi došlo, že to je zveřejnění nového merče a že jsem se prostě úplně nachytal a že mě to vůbec nezajímá a to nevadí, ale je to... No počkej, jak nevadí, jak můžeš říct, co tu ještě nebylo, vole, nová kolekce merče. No tak hlavně, když to tu bylo. Prostě. No tak je nová, tak tady ještě, nová, tak ale to tady ještě nebyla, vlastně že jo, pravda, jako to je jako claim, který je pravdivý, ale je to... Ještě navíc. Ale jako svý lidi se to najde, to jako, ať si lidi kupujou. Jo, to určitě. Kupujou, ale chci říct, že to tajemství je... Ale vy si kupujte věci na fpt.shop.cz, děkuju. Přesně tak. To tajemství je velice, jak to říct, silně chráněno. A uvidíme, co se dozvíme, ale máme se na co těšit. Kdo určitě, jak by řekl klasik. Nikdo mě neopálkoval. Takže uvidíme. Každopádně na tiskové konferenci uvidíme, jestli budeme, protože to udělal nešikovně ve čtvrtek, což není úplně jako dobrý, a že bych chtěl trávit 3 dny v Ostravě, se taky nedá říct. Takže ale jako jestli tam, jako že bych tam měl jít dřív, ale jezdíme tam ve čtvrtek večer úplně, takže to je bez shorty. A nebude někdo od vás matek, tam nebude náhodou? A říkám, to jezdíme jo takhle. Jakože nepojede to, jo, tak to tam bude. No. Ty vole. No, ale uvidíme, ještě si to nechávám projít hlavou. To zase bude, což tam ten skurvený analytik. Já bych se zeptal líp. Ach, to je vždycky. Jak jsme říkali, byl potržený ty 2 tituláky na Austrálii. No, tak. Lucka dostala nový pás od Kavanaha, fialovej. Kane je venku z vazby, důležitý moment. Neznamená to samozřejmě, že je volnej, jakože... Na kauci. Volnej, ale šel na kauci $1 million. Má samozřejmě náramek, nesmí se přiblížit k té inkriminované rodině těch... 350 metrů. Těch prostě, nevím, jak to říct, protistraně prostě. A furt tam samozřejmě prostě jako hrozí obrovsky dlouhý vězení, ale aspoň s tou rodinou a jako může si užívat jako ty momenty a uvidíme, jak se to vypadá, kauza... nebo aspoň ten právník jeho, tak to vypadá, že by to mohli uhrát, když už ho teď konce jakoby pustili, jak to vysvětli dobře. Vypadá to, že to můžou uhrát na co nejnižší trest, který by nemusel být jako nějak jako závažný, ale furt tam máš jako obvinění, střelná zbraň, že jo, postřelenej v autě, je tam prostě 10 obvinění a ono se to potom nějak jako nasčítá, no. Uvidíme, snad to pro Kejna jako dopadne, aby dostal co nejmenší ten trest. No. Jako, co, tak jako jsem četl nějaký názor, tak prostě asi nějaký vězení ho jako neminé. Jako udělal, ale... shodem se, že udělal píčovinu, udělal, že jako...
Určitě si něco odsedí takhle, akorát jo, jde o to, aby nedostal přes 20. Co tam hrozí, no, to už jako by byl mohl se konec, cítit, no. Že je v právu, ale fakt to udělal nešikovně a ohrozil i lidi, co jako za to nemohli. Na lidský úrovni to jako člověk dokáže v nějakým způsobem pochopit, ale udělal to jako nejhůř, jak mohl. Prostě měl si to, když už bych tohoto chtěl, bych si to nějak jako prešpekuloval a udělal to nějak trošku jako líp, než že vemeš auto a střílíš z něj. V situaci, jako kdy ti obtěžuje prostě tříletýho nebo čtyřletýho syna, tyhle někdo no, tak ve školce, tyhle, tak prostě myslím si, že jako jen tak jako nepřemýšlíš. To jo, tady. Ale říkám, jako o to víc bych si to právě naplánoval nějak, abych jako prostě nejel s autem a nestřílel za jízdy a tak dále, že bych prostě jako jsou různý způsoby, jak se můžeš někoho jako vyčíhat a samozřejmě furt by to třeba ukázalo na něj, ale chápeš. Takže tak, no. Takže tak. No tak horší, než si ho vyčíhat, tyva, zabít ho někde. Tyva. A ne, to neříkat, tak, ale ty nemusíš toho člověka měl zabít. Ještě, možná měl i štěstí, tyva, že prostě se to stalo v tom autě a nedošlo k žádný vraždě. Takže. A zase jako takhle bych to, ale prostě to je jedno. Už chýlíme se ke konci, co? Já mám jenom jednu takovou, když už jsme tady měli jako, jako mojí sebe mrzkačskou nebo epizodu, tak je to rada pro spoustu lidí a zároveň to bude asi voda na mlýn všem, kteří jako se těší z mý prohry a tak dále. S Radimem. Ne, to nemyslím, ale teď jenom takový zemní téma. Jel jsem přezout gumy. To je okay. Taky dobrý. Koupil jsem si auto někdy v červenci a samozřejmě od 1. listopadu že platí, že když jako už začíná být zima, tak říkám, hele, vyřeším si to. Objednal jsem si hezký kola nový, vyvzvedl jsem se a jedu to přezout, viď, a zajedu do toho servisu a tam takhle stáhnu to vekinko a týpek se skloní a říká, pane, vy tam ale máte zimní pneumatiky. Já říkám. Jsi je koupil, že jo, druhý ještě. Já říkám, to není možný a za mnou tam v tom kufru ty čtyři nový. Funglovky. No a je to tím, že prostě tam jako mě nenapadlo, že by jako na tom autě mohly být jakýkoliv jiný pneumatiky. To stálo někde půl roku. Ne? Než letní, takže lidi dávejte bacha, když si kupujete auto někdy v létě, tak vás nemusí napadnout, že tam jsou zimní pneumatiky. To je slušný. Takže mám teď dvě sady a budu řešit to, co s tou druhou. Kdybyste potřeboval... Druhou sadou, kdyby někdo potřeboval na krok tak kola, tak dám za dobrou cenu. Hele, jak se ti budou hodit, až najdeš auto na cihlách někdy? Já mám štěstí, to je takový dobrý, ale takže... A ještě bych to odlehčil, nebo ukončil na lehčí notu vtipem a Adesanya furt trvá na tom, že to bylo předčasně zastavený a že nebyl nahulenej. Ale tohle je zase clickbait, jak bych udělal já, ale vysvětloval to tím, jak jsem to... Je to citace, vole. Je to citace. No to jo, ale samozřejmě teď já bych to taky použil, ale že to vysvětloval tím, jak jsem to říkal s tou nohou a tak dále, ten příběh a to už je jedno, prostě je to prohra a zároveň jako to přijímá, no on to není takový, že by jako mluvil o tom, že to bylo jako... Ne, vzal to dobře. Mě vlastně jako potěš, vlastně jako já si ho jako fanoušek vážím jako víc po tom zápase, protože to všechno vzal jako se ctí, šel na tiskovku, na kterou nemusel jít. A je samozřejmě otázka, jako to doženet, on teď může být v nějakém jako hypeu a říká si, že to je v pohodě, až přejde někam domů a sedne se do gauči, tak ono tě to třeba jako hitne, ale líbí se mi prostě jak to bere tím, že jako se ještě setkají, ocenil jako Pereiru, že pro jeho příběh pro Pereiru je to zase obrovský moment a takže jako já jsem vlastně jako rád za to, jak to vzal a když to bude on v pohodě, tak jako není důvod to nějak to prožívat. No, asi všechno. Asi máme, takže se můžete těšit na příští breakdown, kde bude výživný. Bude výživný, protože bude odhalení trička a... Budou zlámaný ruce. Je, tak uvidíme, no. Pavel nakrmenej. Dobré. Tak děkujeme za pozornost. Mějte se. Zasypte nás komentáři a dejte like, odběr a zvoneček. Zdravíme Domču, jsme dlouho nepozdravovali. Čau Dominiku Blaži. Ahoj. Majte se.